Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači a máme tu další naše pravidelné programy, ať na Svobodném vysílači, na našem streamu, anebo na kanále YouTube, youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Na všech platformách vás vítám a přeju vám krásný večer, anebo jinou část dne. Americký Deep State je ochotný rozpoutat hotové peklo a dovést Spojené státy americké až na pokraj občanské války, aby dostal demokrata Joe Bidena k moci. Od rodiny Clintonových k Baracku Obamovi, od FBI k CIA až po většinu americké justice. Žijí Američané v iluzi demokracie, kterou kontroluje malá hrstka globálních zájmových skupin zvané Deep State? Pokud ovládáte svaly systému, třímáte v rukou mediální nástroje, jak zničit oponenty. Stačí je označit za sexistu, rasistu, xenofoba, napadnou vás, pomluví vás, budou zkoušet zničit vás, vaší kariéru i vaší rodinu. Budou lhát, lhát a lhát. Mají prakticky nevyčerpatelné peníze a neomezené politické prostředky. Jejich mediální vliv je nesrovnatelný a jejich nemorálnost nezná globálních hranic. Donald Trump prohlásil, že má v úmyslu zlomit moc federální banky, která je nevyčerpatelným zdrojem peněz bankovního systému. Vojensko-průmyslový komplex a Pentagon nezapomenou, jak o nich Trump prohlásil, že cituji, nechtějí nic jiného, než pořád válčit, vyrábět letadla a podobné věci. My ale máme dost věčných válek, přiveďme naše vojáky zpět domů. Jakou šanci má běžný pracující Američan v tomto boji až do hrdel a statků? Odolají Trumpovi deplorables, prostí chudí Američané, mlčenlivá většina, o které se říká, že je solí země? Podaří se v těchto volbách zlomit skorumpovanou stvůru zvanou Deep State? Nejenom o tom si budeme dnes povídat na Svobodném vysílači s Láďou z Kanady. Láďo, ahoj. Zdravím Vítku, zdravím posluchače. Ještě úvodem děkujeme za všechny pozitivní ohlasy a komentáře k našemu minulému pořadu. Je vidět, že lidé se opravdu probouzejí, nenechají si mozek vypláchnout, brainwashovat systémovou covidovou propagandou a používají opravdu své vlastní logické konstrukce, kdy to nejzákladnější, co bychom měli dělat vůbec, je prověřovat, pochybovat a sami si schánět informace, podobně jako před listopadem 89 se vždycky čekalo, co řeknou večer na Svobodce. Pochybujme, buďme kritičtí a hlavně prověřujme, zdravíme tímto i Defendra na kanále YouTube, který nám komentuje naše pořady, Pavla Zítka, Bien, Ivonu Šašinkovou, zdravíme také do Pezinka na Slovensku a Karolínu do Spojených států amerických. A i vy další, kteří máte postřehy, podněty, komentáře nebo otázky, pište, komentujte na YouTube, sdílejte, lajkujte, veškeré vaše ohlasy nás určitě potěší. My se podíváme ještě předtím, než půjdeme k tomu tématu, které máme na dnešek naplánované, to znamená americký Deep State a globální oligarchická mafie, tak se podíváme ještě na dozvuky minulého pořadu, co se týče koronaviru, protože ty jsi se, Láďo, dostal k velmi zajímavým statistikám, evropským statistikám na evropské škále, kterým se hned tak nikdo nedostane, protože o nich jednoduše nevíme a to je právě to, na co ti architekti té pandemie koronaviru COVID-19 spoléhají, že nikdo si nedokáže dohledat ta základní data. My tady ještě vložíme odkaz na ty statistiky, evropské statistiky do popisu pořadu na YouTube, abyste si to, milí posluchači, mohli najít, rozkliknout a přesvědčit se sami, protože my chceme, abyste se přesvědčovali sami, tak jak jsem nadnesl v úvodu. Nicméně v těch statistikách, Láďo, co jsi se tam dozvěděl, protože to jsou velmi zajímavé informace a to bychom měli slyšet, protože my jako Česká republika jsme vedení jako jedna z nejhorších zemí, které nejvíce rostou křivky, grafy ohledně počtu takzvaně nakažených koronavirem COVID-19. Ale ona to není vůbec ani tak pravda a není to pravda ani v kontextu celé Evropy. Takže co z těch evropských statistik můžeme vyčíst, Láďo? Takže předem bych chtěl říct, že já tyto statistiky sleduji už od počátku takzvané koronavirové krize. A zhruba od toho, já si myslím, že března, mám takové tušení. A tenkrát jsem se na ně díval, zarazilo mě, že nebyly žádné větší výkyvy ve statistikách, jsou to statistiky úmrtnosti v Evropě.
Je tam, mám takové tušení, 24, ano, tady je to napsáno, je tam 24 zemí, které dodávají data a data úmrtnosti. Tudíž ze začátku jsem tam neviděl žádnou stoupající křivku úmrtnosti, ale zanedlouho, jelikož asi se tam ptalo více lidí této organizace, jak je to možné, že tam nevidí žádné vychylky v křivce, tak tato organizace přidala poznámku přímo na svoje webové stránky, že se jim data dostávají se zpožděním několika týdnů, a tudíž nemohou reflektovat momentální situaci. Takže jsem si říkal, OK, dobrá. Takže jsem je nechal v klidu, takzvaně. Ano. Díval jsem se průběžně na ně až po nějaké době. Když se na ty statistiky budete dívat, nebo posluchači budou dívat, tak jako první, je to v angličtině, teda jako není to v češtině, ale jako první část tam jsou graf, je tam napsané pooled number of deaths by age group, to znamená smrti čísla, jak to řekne, čísla z úmrtí rozděleny podle věková skupina, ano, děkuji. Aha. Takže tam můžete vidět, tam jsou rozdělené věkové skupiny, si jedete potom dolů, tam si musíte přepnout excess mortality, to znamená úmrtí, které jsou navíc, jako by dalo se říct, tak si musíte přepnout na pravé straně z weekly i na accumulated, aby to bylo lepší, aby se vám to lépe v tom orientovalo, i když to je takový chaos taky, ale... Co chci říct, ve všech těch grafech vidíte na spodní lajně X, na ose X uvidíte čísla, to jsou týdny v roce. Uh-huh. Takže v první části grafu jsou poslední 3 roky, u věkových skupin jsou poslední 3 roky, a od roku 2000 zhruba 16, konec 2016, rok 2017, 18, 19 a 20, takže tam krásně můžete porovnávat vychylky v úmrtnosti u těchto věkových skupin v průběhu roku a vidět, jak se pravidelně tyto věci opakují. Takže zhruba v týdnu 11, dá se říct, tohoto roku, nastal prudký nárůst úmrtí. To je zhruba březen, 11. týden. Zhruba. Ano, u starších věkových skupin. Špička této křivky byla zhruba v týdnu 14, tedy asi zhruba po 3-4 týdnech, a pak začal prudký nárůst, tak začal prudký pokles a křivka upadla zpět do mezí normálu a od té doby se již z těchto mezí normálu nevychýlily tyto křivky. Takže je to úplně stejné ta křivka jako v roce 2019, 18, 17. Tak. Je vidět, že nic nevychází z normálu. V podstatě, když si srovnáme, že jsme nyní v týdnu, já myslím, že oni mají tady poslední týden, někde jsem to viděl, že poslední čísla jsou z týdne 34, nyní bychom měli být v nevím kterém týdnu, jestli je to 39 nebo 40. Nicméně, když se podíváme na týden 34 v roce 2020, když se podíváme na týden 34 v roce 2019, v roce 2018 a v roce 2017, tak tyto hranice úmrtnosti jsou absolutně stejné. Když si potom sjedeme níže, tak tam máme mapu Evropy, na které jsou barvama rozděleny jednotlivé státy, které mají vyšší než normální úmrtnost. Takže vyšší než normální úmrtnost tady na této mapě má, je to rozdělené jak vyšší, jestli mají o něco nižší, excess je navýšení, malé navýšení, střední navýšení nebo vysoké navýšení. Takže 3 země jsou tady, které mají pouze minimální navýšení, a to je Španělsko, Belgie, Estonsko. Všechny ostatní, žádné navýšení. Všechny ostatní země, které participují v dodávání dat této organizaci, to znamená Finsko, Švédsko, Británie, já nevím, Portugalsko, Itálie, Rakousko, Maďarsko, Řecko a tak dále. Potom, když si sjedeme dolů, tak máme dál, tak máme hodnocení podle zemí, takže je to tu rozdělené, je tu Rakousko, Belgie, je to podle abecedy v angličtině, jsou země rozděleny, takže u některých zemí nevidíme navýšení v úmrtnosti vůbec žádné oproti minulým rokům, jako například v Rakousku.
A žádné nějaké razantní, tak bych to řekl. Naopak třeba Belgie má zvýšení, Francie má zvýšení, ale opět je to ten, ta vychylka křivky v rozmezí těch samých týdnů. V týden 10 až týden, dejme tomu 18-20, kdy se tato křivka vrátila zpátky do normálu. Itálie je tam Irsko, je tam Nizozemí, je tam Španělsko, Švédsko. Švédsko má menší vychylku než třeba Španělsko a ostatní země. Víme, že byla kontroverze okolo Švédska, jejich opatření. Je tam Británie a tak dále. Takže na těchto grafech můžeme vidět tedy, že nějaká vysoká úmrtnost i napříč tomu, že máme takzvanou pandemii obrovského nárostu případů, že k žádné navýšené úmrtnosti nedochází už zhruba od onoho 20. týdne tohoto roku. Víte, Ládio, to je právě problém, že když přijdou koronafilové, tak ti řeknou, ano, je to pravda, žádná zvýšená úmrtnost nebyla právě proto, že ty státy zavedly dramatická opatření, která se vyplatila, protože ty státy to zvládly. Jo, takže je to vlastně to jejich zásluha, že ta úmrtí nebyla žádná. Ano, ano, ano. Je to jejich zásluha. V tom případě ať vysvětlí, proč jim narůstají případy teď, ale proč nenarůstá úmrtnost teď znovu, když otevřeli. To jsou argumenty a protiargumenty, když řeknou, no ale protože jsme otevřeli, tak se nám to zase vymknulo z ruky. Pokud se dívám na grafy, tak se z ruky nic nevymknulo. Ale dobře, můžeme počkat ještě dalších týdnů a uvidíme, kde je to navýšení úmrtnosti. Nicméně, pokud tito, jak říkáš, koronafilové a odborníci, pokud je posloucháme v médiích, tak neustále hřímají, poslouchejte odborníky, poslouchejte od vědce, poslouchejte odborníky, nesledujte žádné nějaké pochybné zdroje. OK, máte poslouchat odborníky, tak si poslouchejte odborníky, ale ty nejpovolanější. A poslechněte si třeba tu nejpovolanější odbornici na světě, která sedí mimo jiné v Evropské komisi, nebo byla členkou Evropské komise pro nějaké věci, já to teď nebudu číst, má tam dost dlouhý životopis, abych to tak řekl, je to... Jak se jmenuje? Jmenuje se Dolores Cahill. Dolores Cahill. Je to velice fundovaná vědkyně, je mimochodem, je anebo byla mimochodem v evropské vládě, v irské vládě. Prostě a dobře, co jsem o ní slyšel od jakoby vědců, tak toto je jedna z nejfundovanějších osob, která má k tomuto problému co říct. Je to imunoložka, odbornice na víry, na genetiku a tak dále a tak dále. Takže si poslechněte její, najděte si její interview a je to bohužel v angličtině. Přeposlal jsem to jedné webové stránce v Čechách, která udělala překlady poslední době několika důležitých videí, jako je video s německo-americkým advokátem Reinhardem Fulmichem, o kterém se budeme zmiňovat za chvíli. Takže doufám, že tato organizace nebo ten správce těch webových stránek přeloží i tady toto video od one Dolores Cahill. Takže když máme tedy poslouchat odborníky, tak si řekneme, co řekla v kostce Dolores Cahill, takže v podstatě říkala, že nikdy nebyla k žádné pandemii, nebyl žádný důvod. Vir se vynořil ve velkém na začátku roku. Říkala, že tak zhruba, pokud si to dobře pamatuju, zhruba okolo března byli nakažení lidé ve zhruba 114 zemích. Říkala, že tento vír se rozšířil velkou rychlostí, rychleji, než vůbec mohla celá světová organizace zareagovat, zdravotní organizace zareagovat. Takže mluvila o zhruba 114 zemích, říkala, že lidé si během několika týdnů vytvořili na tohoto víra imunitu, protože tam vysvětluje, že tento vír není v podstatě ve svých základech jiný než jakýkoliv jiný koronavirus, což jsou víry různých nachlazení a tak dále, takže má naše
tělo, náš imunitní systém má zbraně na to, jak s tímto virem bojovat, jak si ho převzít a bojovat s ním. Takže říkala, že během několika týdnů byla po těchto zemích, po celém, tam, kde se tento vír objevil, v podstatě říkala, že se musel objevit okolo celého světa asi už v březnu. Takže si lidé vytvořili na něj imunitu a tím byl konec příběhu. Bylo po vírovi. Ale lidé měli na něj imunitu, takže říkala, že v podstatě nebyl žádný důvod nikdy k žádným takovýmto opatřením, k vyhlašování pandemie a tak dále a tak dále. Potom tam popisovala různé další svazky, bych tak řekl, mezi určitými skupinami farmaceutické firmy vlády a tak dále. Jelikož ona se pohybovala v těchto mezích, v těchto úrovních vlád a dokonce Evropské komise a tak dále, takže je to člověk, který ví, o čem mluví, není to nějaká doktorka někde ze špitalu, která nemá tušení, co se děje na jiných úrovních. Když se podíváte na její životopis, tak vám bude absolutně jasné, že tohle je jednoznačně insider. Jak ze světa politiky, dá se říct, vědy a politiky, tak ze světa vědy přímo odbornice. Takže pokud chcete poslouchat odborníky, poslouchejte právě odborníky. Z nějakého důvodu tuto paní neuvidíte ani na CNN, ani na různých dalších mainstreamových médiích. Nevím proč. To byla sarkastická poznámka. Tak samo neuslyšíte již zmiňovaného, nebo prozatím neuslyšíte již zmiňovaného advokáta Rainera Fulmicha. Tento je to advokát, který je původem tedy Němec, pracuje nebo má licenci advokátní jak v Německu, tak v Kalifornii, tak v Americe. A ten vydal nedávno video minulý měsíc, nebo tento měsíc, já myslím, že to bylo minulý měsíc už, že to bylo v září. Tak vydal dlouhé video, že patří do skupiny advokátů, kteří jsou to advokáti na vysoké úrovni, kteří soudí různé korporace, banky, jako je Deutsche Bank, Volkswagen a tak dále a tak dále. Takže není to žádná malá ryba. A ten prostě ve zkratce v tomto videu řekl, že zhruba v červenci začali 4 z těchto advokátů dělat výzkum, založili takzvanou, nevím, jestli se tak jmenuje oficiálně, koronavirovou komisi nebo komisi pro vyšetřování koronaviru, kdy začali jakoby vyslýchat nebo zpovídat různé doktory a vědce. No a po měsících sbírání důkazů a argumentů řekl, že prostě dospěli k závěru, že toto je, že onen koronavirus byl zneužit k nafouknutí obrovské bubliny a že v podstatě vysílají tímto varování všem zúčastněným stranám, že mají poslední šanci v podstatě odstoupit od tohoto podvodu. Dá se říct, to je v hrubé kostce. Toto video je přeloženo právě s českými titulky, takže lidé si tam, posluchači si tam můžou sami přečíst. Je to to video je takové dost, jak se řekne, technické, mluví tam hodně o advokátních věcech z Německa a tak dále. On hlavně mluví o politicích ze strany německé, jejich zapojení do prasečí chřipky, vlastně ukončení prasečí chřipky jedním německým, myslím, že to je poslanec. Takže ono to může vypadat dost nezáživné, ale v druhé polovině mluví o tom, že vlastně Kanada a Spojené státy jsou velice dobře díky svému právnímu systému postaveny k tomu, aby se dali zahájit takzvané class action lawsuits, to jsou hromadné žaloby. A v podstatě potvrdil moji teorii, kterou už mám několik měsíců, kdy říkám, že tohleto, že tito lidé, jako je doktor Fauci vlastně z vlády americké, jako jsou třeba váš Šprimula, ministr, a další takzvané zdravotnické autority ze Světové zdravotnické organizace. Tito lidé, mám takové tušení, budou velice brzo utíkat jako krysy z lodi. Protože, jak jsem se již předtím zmiňoval, já si myslím, že tímto
velmi hrubě překročili hranici, přes kterou neměli chodit a v podstatě se střelili do nohy tím vším, co rozpoutali. Oni totiž korporace, které ztratili peníze, které ztratili velké zisky, všichni ti biznismeni, všichni ti lidé, ty rodiny, jejichž členové umřeli na to, že se jim nedostalo zdravotní péče ve špitálech, které byly zavřené jenom pro korona pacienty například. Tito lidé se všichni spojí v Americe, je spoustu advokátů i v Kanadě, kteří nemají už po léta do čeho píchnout, je spoustu mladých advokátů, kteří skončili advokátní školy a dělají za pár peněz někde poskoky posunování papíru a tak dále. Takže já mám takové tušení a není to moje tušení, je to, bylo mi to i řečeno jedním společníkem z advokátní firmy ze Spojených států, že v podstatě advokátní firmy se na toto dívají jako na přicházející Vánoce. Že sbírají, začíná prostě, nebo už začalo dávno, začal zuřivý boj získávání faktů, získávání svědků, získávání obětí a tyto class action lawsuits jsou mezi advokátními firmami, zvlášť v Americe, velmi, velmi oblíbené, protože můžou dát dohromady spoustu korporací, spoustu lidí a tam mluvíme o šílených a šílených penězích. Nejsou zas tak vhodné tyto class action lawsuits například pro individuální a klienty těchto korporací, protože během class action lawsuit většinou se abych to tak velice zjednodušil, vysoudí se určitá částka a ta částka se potom rozdělí mezi klienty a ve velké většině to není třeba tolik, kolik by dostal ten klient, kdyby ten klient byl i sám zastupován touto advokátní kanceláří a soudil osobu nebo organizaci individuálně. Ale k tomu by potřeboval samozřejmě tuto advokátní organizaci platit, advokátní společnost platit a na ty třeba peníze nemá, takže právě proto se využívají, dejme tomu taky ty class action lawsuits, také z tohoto důvodu. Jako. Tudíž, jelikož znám tento systém a znám Ameriku, kde jsem žil spousty let, takže mi bylo úplně jasné ze začátku, že tohle může dopadnout velmi šeredně pro spoustu lidí z vlád, pro spoustu těchto lidí, kteří se vezou na této koronavirové vizi a pro spoustu ministrů a dalších lidí. Manželka mi říkala, no jo, ale co ta naše ministrině tady, kterou máme v Britské Kolumbii, jo, na to myslí dobře. Já říkám, já nevím, jestli to myslí dobře nebo nemyslí. Nicméně znám pohled advokátů a vlastně máme i takové torčení v České republice. Neznalost zákona neomlouvá. A naše ministrině má za úkol hlídat zdraví občanů a jelikož je sama doktorka, tak není jediný důvod, aby nevěděla to, o čem já tady mluvím. Absolutně není jediný důvod, protože to, o čem tady mluvím, o tom mluví stovky nebo už možná tisíce doktorů po celém světě. Takže jestliže o tom neví naše ministrině zdravotnictví pro Britskou Kolumbii, tak v tom případě je velice nekompetentní za A, anebo za B, je velmi skorumpovaná, anebo za C, prostě se bojí o práci a papouškuje, co je dáno. To znamená, že je to za A plus za B. V každém případě mají všichni tito lidé na svědomí kriminální činy, protože díky nim zemřeli, a to si myslím, že tyto advokátní kanceláře bez problému dokážou, zemřeli lidé, kteří se nedostali do nemocnic, zemřeli lidé, kteří přišli o peníze, přišli třeba například o baráky a tak dále, takže tam je, to bude potenciál obrovských rozměrů. To jsou skutečné oběti koronaviru, mimochodem. Tak a tento advokát řekl taktéž, že toto je největší skandál v historii lidstva prozatím. Tak uvidíme, jak se bude vyvíjet. My každopádně přiložíme i odkazy o tom, o čem jsme mluvili v rámci tohoto vstupu, prvního vstupu, kdy jsme ještě dojeli do zvuky minulého pořadu v rámci. A ono tak spolu souvisí, protože dnešní pořad je uvozený právě globální oligarchickou mafií, Deep State, takzvaný americký Deep State, ale ono v podstatě, když se ten původní význam toho slova Deep State, americký Deep State, rozšíří, vzniká světová mafie, světové elity v rámci uchopení autokratického uchopení moci. A
O tom se právě bavíme, protože většina těchto koronavirových scénářů je inscenovaný právě dílnou z pozice nebo ze zákulisí, z kuchyně, kde byl umíchaný koktejl právě těmito globalistickými skupinami. A tyto skupiny právě se snaží rozštěpit společnosti na několik skupin, které poštovou proti sobě a tak se nejvíce a nejideálněji vládne. Protože skupiny jsou agresivní a jsou velmi poštvané proti sobě. Máme tady koronafily, koronafoby a ti se řežou jako psy a každý přesvědčuje toho druhého. Tak dále, já jsem sám v rodině prodělal dvě onemocnění koronavirem a opravdu mohu přinést i svědectví z vlastního pohledu, že ten koronavirus skutečně má sice trošku horší, agresivnější průběh v rámci horečky, malátnosti, únavy a tak dále, ale prostě je to opravdu horší chřipka. Nikoli chřipečka, jak se to snaží zesměšnit těch koronafilové, tak aby to opravdu ten argument jaksi znevěrohodnili, tak říkají, chřipečkáři, tak to určitě ne. Má to horší průběh, má to lehce horší průběh, ale určitě se na to neumírá. Ta úmrtnost, jak jsme si pověděli na těch statistikách, jejíž odkaz můžete najít v popisu pořadu na YouTube, tak opravdu to není zdaleka tak hrozivé. A k tomu se právě dostáváme v rámci té globalistické kuchyně a napojujeme se i v podstatě na náš minulý pořad. Jehož video dám taky do karet v rámci tohoto pořadu, tak se na ní můžete potom překliknout, až posloucháte tento pořad, který samozřejmě rozdělíme i na kapitoly v rámci časových značek, časových razítek, abyste si, milí posluchači, mohli kliknout i na to, co chcete, konkrétní část rozhovoru, která vás zajímá, protože to má delší stopáž přece jenom. A také vynecháme písničky přímo v rádiu, na YouTube je nedáváme kvůli autorským právům, my necháváme je do rádia, protože opravdu máme toho ještě hodně co probrat, tak ať se zbytečně nezdržujeme 4-5 minutami písniček a skutečně stihneme to, co máme. Takže to byly jakési vstupní informace ohledně koronaviru. My samozřejmě budeme sledovat dále, jak se ta situace vyvíjí, ale už teď víme, že ta vyvolaná, vybičovaná, vyhecovaná pandemie, která tady probíhá, tak opravdu není vůbec dramatická na základě těch evropských statistik, celoevropských statistik, které se v tom vrátily od toho 20. týdnu zcela do normálu a vůbec nevybočují z té křivky a průměru, které jsme tady měli v roce 2019, 2018, 2017. Prostě je to úplně stejné, pro boha. Tak si to uvědomme i na základě prohlášení bývalé členky Evropské komise Dolores Cahillové, nevím, jak se čte, asi Cahillová, kde to insider byla v těch organizacích, ví, o čem se mluví v rámci farmaceutických společností, pohybovala se ve vysoké politice, v té nejvyšší v rámci celoevropského kontextu a také ví, o čem se hraje. Takže tyto samozřejmě věci dáme v rámci odkazů. Nicméně pojďme se podívat na Spojené státy americké, kde ta koronavirová krize také dosahuje určitých rozměrů. Měli jsme tady amerického prezidenta Donalda Trumpa, který onemocněl spolu s Melanie Trumpovou, potom se uzdravil, teď úřaduje už v oválné pracovně Bílého domu, všechno se zdá být v pořádku. Lidé ve Spojených státech, jak jsem říkal, jsou také rozdělení na dva tábory, které se navzájem podezřívají z přípravy státního převratu, nejenom v rámci koronaviru, ale i v rámci nadcházejících prezidentských voleb. Je jasné, že americký Deep State bojuje o všechno. Nezapomeňme, že už v roce 2016 mistr propagace a propagandy David Brock dal dohromady přes 100 milionů dolarů na zničení image tehdy nově zvoleného Donalda Trumpa ještě předtím, než převzal prezidentskou funkci 20. ledna 2017 do Bílého domu. David Brock je zakladatelem nevládní organizace Media Matters, to je něco jako Black Lives Matter, tak Media Matters, oni si zakládají to matter, že na všem záleží, na tom záleží, tak oni tam dávají to matter, ti demokraté. Mimochodem ta organizace je založena za účelem pozastavení šíření konzervativního vlivu v amerických médiích. David Brock je samozřejmě blízkým spolupracovníkem Hillary Clintonové, stejně jako její volební manažer John Podesta, v tom roce 2016, který zase založil think tank Center for American Progress. Jak se ti to jeví dnes, Láďo? Jdou už opravdu rukavice dolů a bojuje se pěstmi? Pokud nás poslouchali v roce 2016, hned po amerických volbách, hned po zvolení Donalda Trumpa do Bílého domu, a tak si budou pamatovat, že jsem tenkrát říkal, že dochází buď k pokračování podvodu Obama, podvodu na Ameriku a na svět, anebo došlo právě ke zlomu a dochází, jsme svědky změn, revoluce, boje v
ve sférách americké vlády a v onom západním systému, dá se říct. Takže za B byla správná odpověď. Jak vidíme, rukavice jdou dolů celou dobu. Od počátku zvolení prezidenta Trumpa. Od začátku vlastně Trumpovy administrativy psal Paul Craig Roberts, který vlastně fungoval v americké vládě za několik prezidentů. Tak říkal Ronald Reagana třeba, že? Tak. Takže tohle je další jakoby insiderů. Který samozřejmě má skupinu lidí, kteří se pohybovali a pohybují na různých sférách americké vlády a s nima jsou mezi sebou neustále v kontaktu, takže různé informace mezi těmito lidmi kolují. Ten od začátku říkal, že Trump není politik, nemá tušení, do čeho vlezl, a že vlezl do takzvané, jak to Trump dobře označil ze začátku, do bažiny, do swamp, a že bude mít velice těžkou práci. Já jsem tenkrát také říkal, když jsme se bavili o různých těchto záležitostech, že to vypadalo od začátku, že mu vyhazujou, že Trumpovi vyhazujou lidi z jeho okolí, kteří jsou s Trumpem, jsou proti systému, tak je u mě vyšachovávají ven a infiltrují mu do administrativy takzvané jejich lidi, což všichni víme také, že se stalo. Co Paul Craig Roberts taky ale potom říkal, bylo to, že není třeba si dávat pozor jenom na demokraty, na Clintonovce a na tyto lidi, ale že je třeba si dávat na samotné republikány a samotné lidi přímo okolo Trumpa z republikánské strany, protože ti jsou tam, ti jedou v podstatě, dá se říct, v tom samém, i v těch samých, jsou tak samo zainteresováni v onom, v tom deep state. Ono, já vím, že u mnoha lidí, když se řekne deep state, tak to vyvolává převracení očí, a tak samo když zmíníme George Sorose, tak to vyvolává převracení očí, že protože se o nich mluví neustále a tak dále a tak dále. Nicméně došlo k zajímavé události hned po prezidentských debatách, nebo ne hned po prezidentských debatách, ale krátce po prezidentských debatách a viceprezidentských debatách. Paní McNaney, což je mluvčí Bílého domu, tak dala na svém Twitteru velice dobrou poznámku. Komise na prezidentské debaty nebo Commission on Presidential Debates není nic jiného než komisi na znovu zvolení Joe Bidena. Znovu zvolení míněno, byl viceprezidentem, takže bude znovu zvolení prezidentem. A co tím myslela? Když se na to podíváme, když se podíváme na složení komise na prezidentské debaty, tato komise, mnozí posluchači můžou možná vědět, zrušila další kolo debat prozatím. A pokud se nic neudálo v posledních dvou dnech, což jsem teď nesledoval. Využili toho, že Trump takzvaně dostal víra, z kterého se nečekaně otřepal velice rychle. A tím naštval hodně lidí, například Nancy Pelosi. Mohou odvolat totiž podle toho 25. článku ústavy, mohou odvolat prezidenta, tak, pokud vážně onemocní, ona ho chtěla dokonce odvolat, šéfka sněmovny prezidentů. A tady není ovšem úplně jasné, jestli chtěla odvolat Trumpa, a nebo jestli pouze velice chytře a velice rychle a umně tohoto využili, Trumpova nakažení virem, a jak sám Trump pronesl na Twitteru, oni tohoto využili oni se připravují na to, že odvolají díky tomuto článku Joe Bidena, pokud se stane prezidentem, tak ho vymění za viceprezidenta, to znamená za Kamalu Harris. V tomto momentě já jsem si myslel, že kandidátka na viceprezidenta se vyloupne na poslední chvíli Hillary Clintonová nebo Michelle Obama. Jakože budou zachraňovat demokratickou stranu. Což se ještě pořád si myslím může stát,
ale prozatím je tam Kamala Harris. Kamala Harris je takový správný bezpáteřník úplně tak samo jako Obama. Je to v podstatě, má kontroverzní minulost, jakožto Attorney General. Měla tam za sebou spoustu skandálů, jakoby, které byly ale vždycky zahrány do autu a už se o tom nemluvilo, už se o nich nemluvilo. Je na ní vidět, že je prostě taková správná politička, kam vítr, tam plášť. Kde záleží, kde na kterou pozici kandiduje, tak v tom momentě je buď černoška, nebo je indiánka a tak dále, jo, jak se jí to hodí. Protože ona je taková smíšenina různých porodičích a prarodičích a tak dále. Má ona otce India a matku, tuším z Karibiku, někde z Jamajky nebo něco takového. Je to možné, já jsem se nikdy na to kdysi jsem se na to díval, ale už jsem to zapomněl. Takže jo, říkám, právě proto říkám, ona je taková smíšenina. No, takže... Donald Trump řekl, že toto není ani tak pokus o jeho odvolání, ale je to příprava na odvolání spícího Joey, jak mu říká Sleepy Joe. A takže, což ekvivalent Karla Schwarzenberga našeho. Tak, což v podstatě každému musí být jasné od začátku, protože já jsem si teda myslel, že oni ho odvolají ještě před volbama, ale pak jsem si říkal, ne, já si myslím, že to asi bude vyměněna za viceprezidentku, když jsem si myslel, že se tam objeví Hillary Clintonová. Protože Joe Biden má za sebou tolik korupčních skandálů a v podstatě víme, že má zdravotní problémy, které jsou pravděpodobně už demence nebo Alzheimer nebo cokoliv to může být. Je to všechno vidět z jeho meetingu, z jeho rozhovoru. Takže si myslím, že dojde, že buď ze zdravotních důvodů, anebo z některých z těchto skandálů by mu měli zlomit hned po volbách hřbet. Můj odhad byl během několika měsíců, tudíž v roce 2021. No a bude prostě technicky vyměněn, zaměněn a prezidentem se stane viceprezident. Tudíž tento článek si myslím byl, možná má Trump pravdu, možná byl aktivován z tohoto důvodu. Nicméně vrátíme se ke komisi o prezidentských debatách. Tudíž Joe Biden po nakažení a rychlém vylečení Donalda Trumpa začal vykřikovat, že žádné druhé debaty nebudou, které měly být, myslím, 10. mám tušení. Teď jsem to zapomněl, měly být už 10. mám tušení. A že žádné debaty nebudou, jestli má Trump víra, tak on s žádným Trumpem debatovat nebude. Nikam, ani přes debaty. Jedině sklo, nic takového. Tak, jedině online debatu. A v tom okamžiku se mu spoustu lidí zastavilo a řeklo, počkat, a proč se nechce potkat jako s Trumpem, tak ať to udělají na fotbalovém stadionu. Joe Biden bude na jedné straně, Trump na druhé, mezi ním můžou Joeovi postavit obří skleněnou zeď, každému vrazí do ruky mikrofon, v hledišti mohou sedět lidé, ještě jich více a je to, co na tom přece nic není. Problém je, že s online debatou můžeme vidět pouze Joea Bidena, který bude sedět za kamerou, za počítačem a na druhé straně za kamerou, kde nebude na kameře nic vidět, může mít celý tým lidí, kteří budou okamžitě pracovat na odpovědích a promítat mu to na obrazovku, takže to může být velice debata, která nebude vůbec o Joevi nic vypovídat. Podobně něco, jako to dělají s reportéry na České televizi, kde jsou velmi fundovaní a potom víme, že to čtou právě z té obrazovky, která na kameře není vidět. Ale mimochodem, co se týče té první prezidentské debaty, která proběhla tuším na konci září, tak tam je úplně naprosto šokující, jak demokratům vůbec nevadí žádné zločiny, kterých se dopustila rodina Bidenových. Jsou k tomu všemu neteční, apatičtí, hluší, slepí, možná to i programově zamlčují, protože víme, jenom pro ty, kteří nás třeba poslouchají poprvé, anebo neposlouchali minule, tak jenom velmi telegraficky. Víme, že syn Joea Bidena, Hunter Biden, byl zapojený v obrovské korupci v ukrajinské těžební společnosti Burisma, která sloužila jako
pračka na špinavé peníze, tady zisky z drog a prodeje zbraní odcházely na Kypr, to znamená do daňového ráje. Rudy Giuliani, to je New Yorkský starosta, tuším, guvernátor celého státu New Yorka, myslím, že starosta New Yorku, Rudy Giuliani, disponuje výpisy o převodech, důkazy a svědecké výpovědi o této obří korupci, opravdu mezinárodní globálních rozměrů. Ve skandálu jede Hunter Biden, jeho otec Joe Biden, který teď kandiduje na prezidenta, bývalý prezident Ukrajiny, v tom jede Petro Porošenko a hlavním svědkem je ukrajinský generální prokurátor, kterého sundal Porošenko ještě když byl prezidentem, například tehdy viceprezidenta Joea Bidena, když ještě dělal viceprezidenta. Jo. A dokonce úřad generálního prokurátora Ukrajiny oficiálně obvinil šéfa těžařské společnosti Burisma z korupce a praní špinavých peněz ve spolupráci s Hunterem Bidenem, synem prezidentského kandidáta Joea Bidena, teď, který kandiduje. A mimochodem ještě taková informace, poslanci ukrajinského parlamentu požadovali po prezidentu Zelenském, který potom přišel na úřad po Petru Porošenkovi, aby zavolal Donaldu Trumpovi a společně zahájili vyšetřování na Ukrajině a ve Spojených státech v souvislosti s vytunelováním 7,4 miliard amerických dolarů přes americkou investiční firmu Franklin Templeton Investments, která je napojená na demokratickou stranu. Až tak hluboko jde společnost, která byla vytunelová 7,5 miliardy dolarů, Franklin Templeton Investments, má přímo vazby hluboko na demokratickou stranu přímo. Jo. To je neskutečná obří mezinárodní korupce globálních rozměrů, do které je až po uši rodina Bidenových zapojena. Řeší se třeba tohle ve Spojených státech, nebo to nikomu nevadí, protože to by zlomilo vás opravdu prezidentovi, jakémukoliv prezidentovi skoro. Jo. To není možné přece jenom tak zamést, nebo na to mají média Deep Stateu, řekněme. My to takhle označujeme Deep Stateu, jo, nebo nadace, nebo neziskovky Serešovského typu. Nemyslíme tím přímo George Sereše, myslíme tím neziskovky přímo, které mají univerzální, jo, narrativ v rámci migrace a kulturalismu a tak dále, tak to označujeme tímto způsobem. To znamená, média Deep Stateu mají až takovou sílu to, jak si zamlčet všechny tyto skandály, protože to je něco obludného opravdu. Jo? Ano, je to tak a tohle to probíhá, jak říkám, tohle to probíhá od počátku Trumpovy administrativy. Samozřejmě média o tomto mlčí. Největší špek na tomto je, na tomto případu, který si zmiňoval na odvolání generálního prokurátora na Ukrajině. Největší špek na tom je, že Biden o tomto všem celé to popisoval na schůzi Council of Foreign Relations a je to všechno na videu. Je to natočené na videu, to video je na YouTube. A nejenom, že to neřeší média, ale kdo sledoval prezidentské debaty, já jsem to teda přežil tu hodinu a půl, i když to byla teda Trumpovi bych doporučoval, aby vyhodil všechny svoje, buď všechny svoje advisors, anebo aby se vzpamatoval, protože to, co tam předvedl, tak to bylo, no, ten musí hodně pracovat na svém sebeovládání, ale nicméně. To je crash talk, no, skákali si do řeči, něco šíleného, no. Tak, ale v podstatě z druhé strany Biden, co řekl, já jsem to tak zhruba počítal, Biden možná třikrát nezalhal za celou tu debatu, ale celou dobu lhal, jak když tiskne, a s úsměvem, s posměvným ušklepkem se otáčel nebo ukazoval na Trumpa a říká: a teď lže, zase lže, všichni to ví, že lže. Před debatama ještě navíc chtěli demokrati zrušit debaty a řekli, proč bychom chodili na debaty s někým, kdo furt lže a všichni o něm ví, že lže. Ano, takže takhle to, Biden prostě lhal tak samo jak Kamala Harris s úsměvem, s vážnou tváří, říkali jeden nesmysl za druhým, to kompletně si protiřečili. Víš o tom, Vítku, že žádná Antifa neexistuje? Mimo tak jiné? To nevím, to bude nějaký chyták. No vidíš, žádný chyták. Joe Biden to řekl na prezidentských debatách. Když Trump mě zmínil něco o Antifě, Biden se začal smát. To je mýtus, žádná Antifa není. Zase lže, žádná Antifa neexistuje. Takže kdybys nevěděl, tak žádná Antifa neexistuje. Takže když tady to, takže ano, média všechny tyto skandály zamlčely. Já ti můžu říct krásný příklad,
jak se na to dívají Američané z mých rozhovorů nebo z mé komunikace s několika mými známými, kteří jsou totální antitrumpovci, kteří přímo říkali, budeme volit demokraty a můžeš si mě přemlouvat, jak chceš. Já jsem říkal, já nikoho nepřemlouvám, budu volit Bidena. A já, takže jsem se jich ptal, říkám, poslouchej, nebo poslouchejte, jako vám nevadí tyhle Bidenovi veškeré korupční skandály, jeho syna a tak dále. No, jako jasně, vy tady nadáváte na Trumpa, že je to podvod, jako tohle vám cudné ticho. Jo? Protože to není v médiích, to neběží 24 hodin na CNN. Jediná Fox News možná o něco takového vysílá, jenomže tito lidé se na Fox News ze zásady a z principu nebudou dívat, protože Fox News je televize podporující fašismus, nacismus, rasismus, xenofobii, islamofobii, já nevím, co všechno ještě můžou vymyslet. Takže ono to je, ta společnost je tak rozdělená, je prostě tak ideologicky rozdělená, až to tříská dveřma, jak říkám. Takže nic nevadí, nic nevadí. A u jednoho mojeho známého to došlo až tak daleko, já jsem mu teda i jeho kamarádům tam, nebo těm friends na Facebooku, tak jsem mu tam dával různé odkazy. A jeden z nich už se ho potom taky na to zeptal, z jeho friends, říká, poslouchej, ale jako... OK, řekni mi nějaký hlavní důvod, proč teda budeš volit Bidena. A on říká, protože kdyby jsme zvolili Trumpa, tak tady máme 4 roky, tak tady je prostě nástup fašismu. Takže jsem se ho zeptal, jaký nástup fašismu, kde jsi to zebral? Pokud vím definice, ale on prostě na to neodpověděl. Ti lidi na to nejsou schopni odpovědět. To je možná naočkovala ta antifa, která neexistuje. Jo. Tak, ale ti lidi jsou konzumenti mainstreamu a ten mainstream, když o něm mluvíš, jak už dávno, myslím, že kolik je to, 4 nebo 6 korporací vlastní veškerá média ve Spojených státech. A všechny tyto korporace můžeš najít spojení, napojení, lidé vevnitř a tak dále, procházejí těmi samými instituty, kterých je nepřeberné množství, byli v NEDu, byli v různých administrativách na různých pozicích a tak dále a tak dále. To je takový propletenec, že to se hodí akorát pro někoho z kriminálky, aby to... To je pravda, protože tam jde o to, že celou tu dobu prezidentování Donalda Trumpa oni řvali demokraté a Deep State, v podstatě, když to budeme takto označovat, že Deep State, všichni řvali, ta Deep Stateová média, Deep Stateoví politici, demokratičtí, neoliberální, všichni řvali. To si vzpomínáme celou dobu, že se Rusové nějak hackli do serverů s volebním systémem a nějak to ti Rusové hackli, stranili Donaldu Trumpovi a vměšovali se do amerických voleb. A mimochodem je velmi pikantní, že samotní demokraté, tehdy, když se to vyšetřovalo, Robert Miller, to byl ten zvláštní nebo speciální vyšetřovatel, který to vyšetřoval, že to ruské vměšování do amerických voleb, tak... Samotní demokraté nedovolili FBI. Samotné FBI, to je Deep Stateová organizace v podstatě, když takto zjednodušíme. Deep Stateová organizace FBI, tak demokraté jí nedovolili prozkoumat jejich vlastní servery, aby tak prokázali, že oni byli hacknutí. Takže FBI byla nucena tu svou zprávu potom o domnělých ruských hackrech založit na informacích soukromé korporace CrowdStrike. Jenomže tato CrowdStrike není tak nezávislá, protože v roce 2016 nebo 16 dostala $100 milionů od skupiny vedené Google Capital. Google Capital teď jedná pod jménem Capital G a je prodlouženou rukou korporace Alphabet Incorporated, což je mateřská společnost Google, Alphabet Incorporated, že jo. A teď další, jo. Eric Schmidt, ten předsedal Alphabet Incorporated, Eric Schmidt, a Eric Schmidt je, nebo byl a je, hlavním podporovatelem kampaně Hillary Clintonové a dlouhodobým sponzorem demokratické strany. V dubnu 2016 byl generální ředitel CrowdStrike Steven Chbosky, jmenovaný Obamou ještě, do Komise pro zvyšování národní bezpečnosti. Spolu zakladatelem CrowdStrike je pan Elperovič, tuším, jak Elperovič se jmenuje,
a on je ředitel společnosti Non-Resident Senior Fellow Cyber Statecraft. A tohle je zase iniciativa ostře protiruské Atlantické radě, Atlantic Council, že, Atlantická rada, financované Rockefeller Brothers Fund, fondy bratří Rockefellerů, ministerstvem zahraničí Spojených států, NATO a tak dál. A v tom Atlantic Council, mimochodem, v tom Atlantickém výboru, je teď mimochodem i členem Jakub Kalenský, který minulý rok 16. července, to bylo, to si přesně pamatuju, 16. července 2019, bonzoval na Česko před zahraničním výborem amerického kongresu. On byl tedy dříve v evropském Stratcomu, to byl zase nějaké protiruské propagandě nebo co, nějaká šaškárna, tak teď je v Atlantic Council, ale abych se vrátil k tomu vměšování do amerických voleb, tak to je tak provařené, že Google jako takový podporuje Clintonovi, prostě americký deep state zase jako z praku. A už jsme zase u toho, jo. Takže oni tady říkají, kdo se vměšuje, ale to je úplně, to je bažina, přesně tak, jak jsi říkal na začátku, jo. Oni asi takhle, ono to není totiž všechno, všechny cesty nevedou demokratům, ale tyto cesty vedou i k republikánům, a to je to právě to, o čem mluvil Paul Craig Roberts a varoval předtím později i onen Steve Pěčenik, který, já to teda rychle teda zopakuju, pro posluchače, kteří nás třeba neposlouchali v roce 2016 nebo později, Steve Pěčenik byl zakladatel psychologických operací v CIA, PSYOPs. A ten 5 dnů před americkýma volbama, kdy všichni jsme si mysleli, že vyhraje jednoznačně Hillary Clintonová, a tak řekl, vyšel na internet, dal YouTubeové video ven na média a řekl, že něco v tomto smyslu. Před několika dekádami došlo ve Spojených státech k převratu. Lidé, kterým se může říkat a třeba neokonové, nebo jak jim chceme říkat, začali infiltrovat do spousty úrovní americké vlády, začali se infiltrovat do vlády, do armády, do justice, do různých složek CIA, FBI a tak dále. No a říkal, postupně začali přebírat moc ve Spojených státech a nyní přišel čas, aby si Amerika vzala tuto moc zpátky. Takže řekl, že byl požádán svými kolegy, kteří pracují na různých institucích, pracují nebo pracovali, říkal, ať aktivních, mám tušení, nebo už v důchodu, kteří pracovali v různých sférách NSA, FBI, CIA a tak dále. Říkal, my jsme se rozhodli, že Ameriku přebíráme zpátky, tito lidé se rozhodli, že udělají takzvaný countercoup, to znamená proti, jak se řekne, countercoup, to znamená proti převrat, jakoby, coup je jakoby převrat, spiknutí, takže proti spiknutí. A že tyto lidi začnou dostávat pryč. A říkal Clintonovi pro tyto neokony dělali, a on říkal, všichni dělají, a on říkal, já vám jenom mám vzkázat, we got your number, to znamená, my po vás jdeme, my víme, kdo jste, a že prostě půjdou po těch lidech, pro které Clintonovi pracují, po těchto neokonech a tak dále. Říkal, že vyhlašují prostě těmto lidem válku, jo. A já jsem tomu, protože to bylo 5 dnů před volbama, já jsem tomu nevěnoval pozornost. Neviděl jsem teda ani, kdo ten Steve Pěčenik je. A na to video jsem přišel náhodou. No a když byl zvolen po 5 dnech Donald Trump, tak jsem se zarazil, šel jsem na internet a podíval jsem se, kde je tento Steve Pěčenik. A když jsem zjistil, že vlastně on je zakladatel PSYOPs, psychologických operací na CIA, u CIA, a potom jsem zjistil ještě, v čem všem dalším byl vlastně jako zapojen. O tom jsme taky mluvili v minulých pořadech, tak jsem si říkal, tak tady je vážná situace. A takže i tento člověk, stejně jako Paul Craig Roberts, řekl, že nejsou to jenom demokraté, kteří se snaží sundat Trumpa, ale jsou to republikáni.
A v podstatě to je o tom, co se v Americe říká, že v Americe je jedna vláda dvou tváří. To znamená, že se tváří navenek, že jsou jiní, ale v podstatě jakoby mluví se o republikánech a demokratech, ale v podstatě hodněkrát jsou to lidé vlastnění těmi samými zájmy. A když jsem se díval v posledních dnech, o čem psala ta mluvčí Bílého domu, když se podíváš na onu komisi, na prezidentské debaty, tak vlastně chairman, což je asi předsedající, se dá přeložit, této komise, je v podstatě je spojen s takzvaným Steely Dozier, to znamená Russia Gate. Je to jakoby spoluzakladatel, nebo je to člověk, který je přímo spojený s barevnými revolucemi. A jmenuje se Frank Fahrenkopf. Je to coach, není chair, ale je co-chair. To znamená spolupředseda asi, no. Okay. Něco no, jako spolupředseda. Této komise. Nicméně, když se podíváš dál, kdo je s kým spojen, tento člověk předsedal, anebo teď jsem zapomněl, jaká byla jeho úloha, nějakému International Republican Institute, Mezinárodní republikánský institut. Ano, okay? Ano. Takže toto je z jeho titulu, z tohoto titulu by to měl být velký podporovatel Trumpa a velký podporovatel republikánské strany. A vidíš jeho a další lidi v tomto institutu, jenomže tento institut potom zjistí, že je spojen pupeční šňůrou s NED, National Endowment for Democracy, se spousty dalšími institucemi, o kterých jsem ani třeba nikdy nevěděl, všichni mají v názvu demokracii, jako třeba National Democratic Institute, jo, NDI, to jsem ani nevěděl o jeho existenci, pak jsem zjistil existenci dalších. Všichni rozšiřují demokracii. Vevnitř ve State Department máš například DRL, to je Bureau of Democracy, Human Rights and Labor. No to znám, to je vysoce povznášející název, že jo? Pro ty, co nemluví anglicky, je to něco jako kancelář. Demokracie, lidských práv a labor je něco jako by práce. Ano, takže velice povznášející titul. A tyto organizace se velice, pak máš ještě USAID, že, co ti mají rozdělovat peníze a přinášet blahobyt do zemí všude po světě a tak dále. Také patří pod State Department. Tyto organizace potom vidíš v různých zemích, jak pracují na zlepšování demokracie a blahobytu obyvatel, jako třeba na Ukrajině, že tam už se mají jak ve Švýcarsku skoro. A v podstatě tyto všechny organizace a lidé s nimi spojení vidíš, že patří do jedné velké skupiny. Mimochodem, tady se vrátíme k Trumpovi. Trump chtěl konkrétně pro NED a ONN International Republican Institute stáhnout financování nebo snížit financování. Jsem se dozvěděl. Chtěl jim prostě přiškrtit peníze, přiškrtit kohoutky. A kdo vyskočil ve velkém jako čert z krabičky a začal vřískat, že je ohrožena demokracie? George Soros. OK? Takže George Soros má prsty i v International Republican Institute. A když jsme u Sorose, existuje fond, a teď jsem zapomněl jeho jméno. Existuje další organizace. A pod organizace této organizace je nějaký fond, je nějaký Fund for Belarus Democracy, OK? Bělorusko. Všichni víme, že se něco děje v Bělorusku, dejme tomu teďka, v poslední době. Takže já jsem se na to podíval, takže tato organizace, ten Fond pro běloruskou demokracii, je financován Georgem Sorosem a přímo na jejich stránkách je napsáno, není tam teda zmínka o Sorosovi, aspoň jsem to nenašel, jsem tam nějak hlouběji nehloubal na jejich webových stránkách o Sorosovi a
financování této organizace jsem se dozvěděl z jiných zdrojů, ale na těch jejich stránkách je napsána taková zarážející poznámka, že od roku 2005 do roku 2014 utratila tato organizace v Bělorusku okolo 8 milionů dolarů na podporu demokracie, rozvoj demokracie a tak dále, blablabla. A nevím, proč je tu zmínka jenom do roku 2014, pak tam nic není, ale co se dělo v roce 2014? V roce 2014 byl Majdan na Ukrajině a tam víme, že zase přes další organizaci tam pumpovali, víme to z odposlechu telefoních, které dali na světlo světa Rusové, mezi, jak se jmenoval, Pajet a... Teď jsem zapomněl jméno té ženské z americké vlády. Takže tam napumpovali taky nějakých 5 nebo 8 milionů přímo do nastartování Majdanu. A vlastně, když mluvíme o Majdanu, tak jsme se o tom bavili, tak nějaký Peter Koenig, který dělal pro Světovou banku 30 let, tak řekl přímo, že oni financovali, oni dali peníze na Majdan. Aby on řekl přímo, bez nás by žádný, bez našich peněz by nikdy žádný Majdan nebyl. Okay? Takže tady se dostáváme, tady jakoby furt chodíme dokola, dá se říct. Takže nejsou to jenom demokraté, kteří jsou na válečné stezce proti Trumpovi. Jsou to i republikáni. Jsou to, tady vidíme, že tyto republikánské různé skupiny jsou vlastně spojeny pupeční šňurou s různými institucemi, které jsou vlastně spojeny z demokraty. A jedním ze společných jmenovatelů, kterého jsem si za celou tu dobu všiml, je John McCain, který umřel před rokem nebo před dvěma. Bývalý senátor. Aby si nemyslel někdo, že Clintonovi jsou nějakou hybnou sílou. Clintonovi nejsou žádnou hybnou sílou. Clintonovi jsou pouze dobří slouhové určitým zájmům, tak samo to byl John McCain, ale John McCain, jeho spojení, propojení v různých organizacích je velice, velice pozoruhodné. Kdysi jsme se bavili o tom, že John McCain se ve velkém staral třeba o takovou Kambodžu, že tady organizoval v Kanadě a ve Spojených státech jedna z organizací, která byla přímo spojená nebo vedená Johnem McCainem, tak tady organizovala Kambodžany, kteří bydlí v Americe a v Kanadě. A byl tam velký tlak na sejmutí, myslím, že ministerského předsedy kambodžského. Což podle toho, co vím, tak asi by si zasloužil, že je to velký korupčník. Ale tady byl obrovský, obrovský tlak na to. A organizovali se tu protesty a tak dále, jezdili tady celebrity z Kambodže, takže tady je vidět, tohle je klasický tlak na barevnou revoluci. A v podstatě, když se podíváme na všechny tyto lidi za všemi těmito organizacemi, tak vlastně zjistíme, udělali na to dobrý rozbor na jedných webových stránkách, kde napsali, že všichni tito lidé na vyšších místech v těchto organizacích mají něco společného. Jednak mají společného John McCain, ale mají společné to, že spoustu z nich za doby komunismu anebo po komunismu sloužili v určitých vládních organizacích amerických, které měly na starosti barevné revoluce. Takže všichni tito lidé, kteří teď jdou proti Trumpovi, ať je to zleva nebo zprava, míněno ať z demokratických institucí nebo z republikánských institucí, jsou lidé s letitými zkušenostmi z barevných revolucí po celém světě. To znamená, že Trumpovy volby jsou pod neuvěřitelným tlakem. A jestli se Trumpovi podaří vyhrát, přes toto, dá se říct, pro něho nebezpečí, přes tuto diverzní činnost z jeho vlastních řad, z řad republikánů, tak klobouk dolů. V tom případě bych řekl ještě, že v Americe ještě jsou nějaké stopy demokracie. Protože tohleto, když se na tohleto díváme, to je velká hrozba. Když jsme se dívali na prezidentské debaty,
Trump se tam zmínil o manipulaci s hlasy, s volebními lístky, které se budou posílat poštou. Řekl, že se našly krabice s nějakýma 20 tisíci hlasy někde na parkovišti vyhozené, že tam bylo napsáno Trump na tom, což prý údajně má být pravda, nicméně Biden se tomu všemu smál, že je to všechno nesmysl. Hned pár dnů na to se prolátlo, že firma, která obsluhuje volební mašiny nebo která dodává volební elektronické mašiny, tak se do těch skladů někdo vloupal a někdo tam ukradl ty USB, jak se tomu řekne, stick, USB stick. Disky. Disky, OK. USB disky někdo ukradl tamtud z těch mašin, no a takže to se někde objevilo v nějakých médiích a jeden žurnalista se tam vydal asi týden po incidentu, tak se vydal do onoho skladu a na telefon natáčel, jak normálně vstoupil do toho skladu a normálně se tam volně procházel asi 15 nebo 20 minut mezi těma mašinama. Nikdo to tam nehlídal. Takže Trump před vším tady tím varoval. On říká, tady je obrovská příležitost pro manipulace s volbama. Že jo? Všichni si pamatujeme, jaké to byly volby v Evropě, kdy se prolátlo, že v Rakousku se manipuloval silně s hlasy, jak se to řekne, ty, co posíláš poštou ze zahraničí. Korespondenční hlasy. Ano, takže vlastně do nějaké vesnice, kde, já nevím, tam žilo 500 lidí, tak přišlo 2000 hlasů ze zahraničí, jakože tito lidé bydlí v zahraničí, jo. A vlastně se ty volby, myslím, opakovaly v Rakousku kvůli tomu. My se tady právě bavíme o Hunteru Bidenovi, synu Joea Bidena, který byl spoluvlastníkem ukrajinské energetické firmy Burisma v době, kdy jeho otec Joe Biden, současný kandidát na prezidenta, byl druhým mužem ve vládě, viceprezidentem amerického prezidenta Baracka Obamy. Joe Biden potvrdil, že v roce 2016 pod pohrůžkou zablokování půjček naléhal na tehdejší ukrajinskou vládu Petra Porošenka, aby odvolal generálního prokurátora Viktora Šokina. Ten právě vyšetřoval z podezření z korupce i plynárenskou společnost Burisma Holdings, které předsedal Hunter Biden, kterému platila desítky tisíc dolarů měsíčně. Takže abychom tomu rozuměli, senátor Joe Biden ještě jako viceprezident Spojených států tlačil na generálního prokurátora Viktora Šokina jiného státu, v tomto případě Ukrajiny, aby přestal vyšetřovat jeho syna Huntera Bidena, podezřelého z trestné činnosti na Ukrajině. Přitom vyhrožoval zastavením americké finanční pomoci Ukrajině, když ten problém v jeho rodiny neschodí ze stolu. Takže o tom se tady vlastně bavíme v rámci korupčních skandálů Joea Bidena. Mimochodem s tou Ukrajinou, když se ještě chvíli pozastavíme u toho Majdanu, u té Ukrajiny, s tou zemí, tak to už všichni víme, že to jde víceméně do kytek. Protože ukrajinský parlament před rokem nebo před několika měsíci schválil zákon o rozprodeji ukrajinské půdy zahraničním investorům a komukoliv, kdo složí na stůl peníze. To je velmi zajímavé. Ten spodní limit, nejnižší možný limit byl nastavený na 200 000 hektarů půdy na jednoho kupujícího. Jo? To znamená, nikdo si nemohl koupit nějaký žabář, třeba pár akrů nebo pár hektarů vůbec. Nejnižší limit byl na 200 hektarů půdy pro jednoho investora, pro jednoho kupujícího. A tady je zajímavé, že velký zájem měla Saudská Arábie, která mimochodem už koupila největší ukrajinskou agrofirmu. Mezinárodní měnový fond zatlačil Ukrajinu do kouta, že bez prodeje půdy investorům nebude potom žádná další půjčka Ukrajině. Takže si Ukrajinu rozervou na kusy supy a hyeny. Opět globalisté. A běžný člověk, stejně jako běžný Američan, opět ostrouhá. To je vyloženě mezinárodní mafie ve velkém. Vem si třeba, že já ti nabídnu, že mě prodáš pozemky, o kterých vím, že je vlastníš. Jo? A pokud mě je neprodáš, no tak ti prostě nedám, nepůjčím peníze, i když vím, že jsi zadlužený. Takže tě přitlačím ke zdi, prodáš mě pozemky a když mě neprodáš, tak tě nechám zbankrotovat. No co to je? To je vydírání. A přesně takhle vydírá Mezinárodní měnový fond Ukrajinu. To jsou ti globalisté, kteří tyto gangsterské metody umí. A k dovršení všeho, Saudská Arábie koupila největší ukrajinskou zemědělskou společnost. Jo? Takže takovýmto způsobem oni kšeftují. Oni Saudskou Arábii, to se ještě k tomu dostaneme,
berou do hry, stejně jako Clintonovi, stejně jako Donald Trump. A Saudská Arábie teď má největší závazky v Ukrajině, nebo na Ukrajině. To málo jako lidí ví, jo, tohle. No, v podstatě tady mluvíš, správně si zmínil kriminálníky. Jako politika v západním světě, funguje na bázi organizovaného zločinu. Protože v podstatě se můžeš podívat na, já nevím, Palermo, které bylo známé, rozporcováno bylo určitými klany mafiánskými. A když se podíváš na to, co se děje mezi nimi, jak se bojuje o území, jak se bojuje o zdroje příjmu a tak dále, tak to není, to je přesně to samé, se děje v politice světové. Znovu se vrátím k onomu člověku, který dělal 30 let ve Světové bance, Peter Koenig, který řekl, že bez nich, bez jejich financování by se žádný Majdan nestal, tak ten řekl, to už jsme se o tom bavili v minulých pořadech, řekl, lidé se kolikrát ptají, kdo tedy vládne světu, je opravdu nějaká neviditelná ruka a tak dále. A on říká, no světu vládnou lidé, kteří vlastní nás, Světovou banku, Mezinárodní měnový fond, BIS, což je Bank of International Settlements, a říká, přes nás se a nám tito majitelé řeknou, co se má financovat. Právě proto tenkrát řekl Majdan. Takže všechno tady toto dneska můžeme vidět. Zmínky o tom, že těm nejbohatším z nejbohatších se obrovsky zvyšuje jmění v tomto roce. Koronavirus, ať uměle, či teda ať záměrně nebo nezáměrně vypuštěn, byl zneužit k enormnímu podvodu nebo přesunu bohatství, dá se říct, z privatizování a přebírání kriminální cestou, tak jak říkám, jak fungují organizované gangy, tak vlastně takto přebírají kompetici. To samé se dělo v roce 2008 s bankama, kdy velké banky požíraly malé banky, bylo tam spousta intrik v tom zapojených, takže tady dochází k obrovskému, v této době, tento rok, dochází k enormně obrovskému přesunu bohatství do rukou pár. A když se vrátíme k Saudské Arábii, tam se děje něco zajímavého. Já si myslím, že jsme se o tom zmiňovali v minulém pořadu, ale nejsem si jistý. Na pořadu na Fox News je tam člověk, který se jmenuje Tucker Carlson, a ten měl hosta, bavili se o 11. září, ono totiž, co se dělo na začátku, na konci minulého roku a na začátku tohoto roku 2020, tak oni se budou obnovovat, má se tedy obnovovat vyšetřování 11. září. Poněvadž oni všichni ti inženýři a architekti pro 11. září, ta organizace a tak dále, říkali, že už mají dostatek důkazů a dokumentů k tomu, aby mohli shodit oficiální verzi 11. září ze stolu. A dostalo se slyšení i spousty senátorů ohledně tady tohoto, takže měli začít, začínaly nějaké soudy a mělo začít znovu vyšetřování 11. září. No a zautočil virus také mimo jiné, jo. V tu dobu a takže to nějak jakoby utichlo. Nicméně, když jsem poslouchal rozhovor s tímto člověkem, ten člověk zastupuje rodiny pozůstalých 11. září, útoku z 11. září, jeho otec zahynul v dvojčatech pravděpodobně. A v tom uprostřed toho rozhovoru řekl něco šokujícího. Řekl, já jsem chtěl tímto, víš, Tucker Carlson, já vím, že prezident Trump sleduje tvůj pořad, takže já jsem mu chtěl tímto poděkovat. Chtěl jsem mu poděkovat za to, že nás podporuje, za to, že nás minulý rok, v roce 2019, za to, že nás minulý rok pozval do Bílého domu a že nám projevil podporu, že nám pomáhá, a že stojí plně za náma. O čem mluvil, je souzení rodiny pozůstalých soudí Saudskou Arábii. Dostali zelenou, že můžou soudit Saudskou Arábii, ale nejenom Saudskou Arábii, přímo prince Bedára a všechny ostatní ze saudské rodiny. A očividně minulý rok Trump jim k tomu dal zelenou a podporuje. To jsem hleděl. A co řekl dál v tomto rozhovoru s Tucker Carlson? Řekl, ještě bych chtěl prezidenta poprosit, aby jakoby pospíšil nebo aby opravdu pracoval na onom odtajnění o něch 28 stránek,
vyšetřovací komise 11. září. Těch 28 stránek bylo přístupných určitým senátorům americké vlády, ale na takových základech, že nesměli mluvit o tom, co tam je, nesměli si dělat poznámky, nesměli si dělat kopírovat nic a tak dále, jenom nahlédnutí. A údajně podle toho, co se o tom říkalo, těch 28 stránek mluví o přímém vlivu, o přímém zapojení Saudské Arábie do útoku 11. září. Takže na tohle to jsem docela hleděl a nevím, jako kam to zařadit, co se děje, ale je to v každém případě velice zajímavé. To je docela zajímavé, Láďo, na to bych možná navázal, protože s tou Saudskou Arábií, která má zájem o ty největší a nejlukrativnější pozemky na Ukrajině, koupila největší ukrajinskou agrofirmu, zemědělskou společnost, tak to perfektně vykresluje tu globalistickou mafii, protože skrze WikiLeaks vyšlo najevo, že do Clintonovy nadace přispívali významnými částkami ropné monarchie z Perského zálivu. To víme celkem ano. Všichni a rovněž jiné muslimské státy. A to právě v době, kdy Hillary Clintonová zastávala úřad ministryně zahraničí Spojených států. Jenom ze Saudské Arábie jí dorazilo nějakých 10 milionů dolarů, další miliony zaslali Spojené arabské emiráty, Katar, Omán, Brunei, Alžírsko a tak dále, tak dále. Alžírsko, to není Perský záliv, to je jiná muslimská země. Navíc Hillary Clintonová má velmi blízký vztah k její pravé ruce jménem Huma Abedinová, což je saudská občanka, dcera prominentních islámských učenců, její matka je děkankou v Saudské univerzitě v Džidě. A právě Humě Abedinové byla udělená prověrka pro nejvyšší utajení. Poprvé v roce 2009, když ji Hillary Clintonová jmenovala zástupkyní šéfky štábu operací, se to jmenovalo. A tady přesně vidíme to pokrytectví globální mafie amerického Deep Stateu, kdy neustále oni řvou o nějakém ruském vměšování a ovlivňování amerických voleb ve prospěch Donalda Trumpa, jak Rusko ovlivňuje volby, ale že Hillary Clintonovou v roce 2016 v její prezidentské kampani sponzorovala Saudská Arábie, Katar, Oman, Brunei, Alžírsko, Spojené arabské emiráty. Její blízkou spolupracovnicí byla osoba saudských učenců, Huma Abedinová, která dostala prověrku na vrcholně utajené, nebo jak to přesně je. Tady ti všichni globalisté, ta všechna média Deep Stateu, stejně jako u Joea Bidena, Huntera Bidena, všechno spojeme dohromady, drží hubu a mlčí. To je neskutečné. Ale když si povídáme o té Saudské Arábii, tak si možná vzpomínáme, a to se chci právě k tomu dostat, k tomu Donaldu Trumpovi, protože to mě docela nesedí s tím, co jsi říkal ohledně toho, že on chce vlastně soudit přímo Saudskou Arábii a nečiní tomu žádné překážky, nehází klacky pod nohy těm, co chtějí opravdu hnát ke zodpovědnosti ty, kteří můžou za to 11. září, nebo kteří mají přímý vliv na uskutečnění té operace. Víme, že v neděli 30. dubna 2017 navštívila německá kancléřka Angela Merkelová Saudskou Arábii, setkala se s králem Salmanem bin Abd al-Azizem, dalšími zástupci, prostě s hodně lidmi se tam setkala v Saudské Arábii a sdělila těm Saudům, saudským představitelům, že Evropa má nadále zájem o dohodu o volném obchodu se státy Perského zálivu. Saudská Arábie, Spojené arabské emiráty vlastně jsou největšími německými obchodními partnery na Blízkém východě, jo? To taky málo lidí ví. A když si to vsadíme do té časové souslednosti, chronologické osy, tak v sobotu a v neděli 20. a 21. května 2017 taktéž do toho Riádu, to znamená 20 dní po Angele Merkelové, ona tam přijela na konci dubna 2017 a Donald Trump navštívil Riád 20. a 21. května 2017, to znamená o 20 dní později přijel do Riádu Donald Trump a tady sjednal dohody ve zbrojní hospodářské oblasti za téměř 400 miliard dolarů, což je přepočtu nějakých 9 bilionů korun. A vezměme si třeba i Kanadu, společnost General Dynamics z Ontária, od kterých si Saudové objednali bojová vozidla, tuším. Kanada, samotná Kanada sjednala se Saudskou Arábií zbrojní dohodu ve výši 15 miliard dolarů. To obhajoval tehdy kanadský ministr zahraničí Stephen Dion. Dál protiletadlové ruční střely Starburst, které Saudské Arábii dodává britská společnost Thales Air Defence z Velké Británie.
a to podle smlouvy podepsané v roce 2007. Takže Německo, Američané, Kanaděné, Britové, všichni sjednávají obrovské zbrojní zakázky z větší části zbrojařské firmy, vojensko-průmyslový komplex se Saudskou Arábií. Takže kdo ví, jak musí Donald Trump našlapovat a do určité míry být součástí té globální oligarchické mafie. Protože co se týče ještě toho Donalda Trumpa, Saudské Arábie, poslední věc, tak možná si vzpomínáme na březen 2019, kdy byla zveřejněna zpráva Výboru pro dohled a vládní reformu americké sněmovny reprezentantů. To už vlastně bylo po těch mezivolbách, že to bylo v roce 2018, to znamená, že Nancy Pelosiová, má demokratka, ovládá dolní sněmovnu reprezentantů a demokraté vlastně ovládli dolní sněmovnu, dolní komoru amerického kongresu. A v této zprávě se pravilo, a tam chce si právě dostat, to je to, co mi nesedí, že Donald Trump se snažil prosadit, aby americké firmy prodali jadernou technologii Saudské Arábii. To je pecka jako prase. Trump chtěl pomoci Muhammadu bin Salmanovi získat zakázané americké jaderné zbraně. To je něco šíleného, protože bývalý poradce pro národní bezpečnost Trumpovy administrativy Michael Flynn a Trumpův zeď Jared Kushner působili ohledně této dohody jako prostředníci. Michael Flynn třeba byl poradcem dceřiné společnosti IP3 International, IP3 International, kdyby se měl někdo vyhledat, která je přímo autorem výstavby jaderné elektrárny v Saudské Arábii. Jo? A samotná ta IP3 International, ta společnost Michaela Flynna, kde působil Michael Flynn, představila tuto dohodu jako Marshallův plán pro Střední východ. A Trump, myslím, v únoru nebo v březnu do konce 2019 pozval 10-12 firem do oválné pracovny, do Bílého domu, aby projednali výstavbu té jaderné elektrárny v Saudské Arábii. A toho setkání se účastnil ministr energetiky Rick Perry, třeba členové Rady pro národní bezpečnost a ministerstvo zahraničí. A jenomže na té schůzce v oválné pracovně spolu s Donaldem Trumpem byli také zástupci korporace CBS, dříve Westinghouse Electric. Nevím, jestli je to ta Westinghouse, která má stavit i ten náš Temelín, jo, nebo jestli to nám schoda jména. Teď je CBS, dříve to byla Westinghouse Electrics. Tak tuto společnost vlastní další korporace, která investovala do mrakodrapů na Manhattanu, který patří rodině Jareda Kushnera, jeden z těch mrakodrapů. Jo. A tady si fakt položme otázku, proč Donald Trump na jedné straně řve, že žádní migranti do Spojených států, zakážeme příchod uprchlíků, zejména arabských uprchlíků do USA. A na druhé straně, a plus to, co si říkal ohledně Saudské Arábie, jo, že on vlastně chce, aby bylo vyšetřováno všechno kolem 11. září, včetně přímého vlivu Saudské Arábie na tu operaci, ale proč prosazuje tak obrovské bezpečnostní riziko, jakým je právě postoupení jaderné technologie Saudské Arábie? Dává ti to logiku? To já si myslím, že to je logiku. Trump, stejně jako Putin, podle toho, co jsem o Putinovi za celé ty léta slyšel, četl, vypozoroval a tak dále, kráčí minovým polem. Nemůžou si dovolit dělat nějaké kroky, prostě jít tvrdě za nějakým svým cílem nebo přesvědčením. Musíš dělat kompromisy a možná máš na chvíli nějaké přesvědčení, že něco děláš, že bys měl udělat něco takto a takto do té doby, než ti přijdou, za tebou přijdou poradci, kteří ti oznámí, že toto a toto je spojené s tím a tohle to za tohle a najednou musíš vlézt před kamery a odvolat, co jsi odvolal. Takže já bych, těžko říct, neodpovím ti na to, co si o tomhle tom všem myslet. A taky, jak říkám, právě proto jsem byl překvapen i tím, že vlastně podporuje souzení rodiny přímo královské saudské rodiny, protože toto v podstatě probíhá, ten rozhovor u Tucker Carlson byl před několika týdny, takže je to aktuální. Takže tento trend přetrvává minimálně od minulého roku, kdy oficiálně si je Trump pozval. Kdyby Trump s tím nechtěl mít nic společného, tak by se tito lidé, tito zástupci těch rodin do Bílého domu v životě nedostali. V životě by jim nebylo dáno slyšení, takže to něco znamená. Nicméně. Trošku na obě strany, jo, víš. Určitě musíš, samozřejmě musíš, jak říkám, když velíš takovýmto mocnostem, jako je Rusko nebo Amerika,
tak musíš našlapovat mezi zájmy, jak Putin musí našlapovat mezi zájmy svých oligarchů, kteří mu drží v podstatě do určité míry hospodářství Ruska, tak musí Trump našlapovat, jak vidíš, má minové pole o něco větší, protože stejně jako Putina jeho vlastní souputníci, tak Trumpa jeho vlastní souputníci tady z republikánské strany se snaží podrazit, kde můžou, a vrazit mu kudlu do žeber, kde můžou. Ale ohledně té Saudské Arábie, mě teď něco napadlo, když jsi zmiňoval Angelu Merkelovou. Slyšel jsem zajímavý rozhovor s dcerou, buď to byla dcera nebo dcera, myslím, člověka, který v roce 1947 zahynul při letecké havárii v Egyptě. Tento člověk pracoval pro americké a britské zpravodajské služby. V podstatě pracoval tenkrát pro, jak se jmenovala předchůdce CIA, OSS. Pracoval pro OSS, která se později stala CIA, on byl vlastně jedním ze zakladajících členů CIA, a tento člověk je první hvězdou na tabuli padlých agentů CIA. Pro ty, kteří neví, o čem mluvím, když vejdete, můžete to vidět ve spoustě filmech amerických, kdy někdo přijde do budovy CIA v Langley a teď tam stojí před tou velkou zdí a na té zdí jsou jenom, je to ve vchodu, a na té zdí jsou hvězdy. Jenom hvězdy, nic jiného. A každá ta hvězda reprezentuje padlého agenta CIA ve službě. Nejsou u toho samozřejmě jména, protože je to agent CIA. A takže tento člověk, který zahynul při té letecké havárii, tak je v podstatě první hvězdou na oné zdi CIA. Co bylo na tom zajímavého, je to, že ona řekla, že v podstatě jí byla řečena určitá teorie, proč byl ten let letěl z Riádu. A byl tam dojednávat určité kontrakty, ropné kontrakty a tak dále a tak dále. Když tato dcera jako vyrůstala, tak potom se snažila zjišťovat, co teda otec dělal a tak dále, takže zjistila, že byl vlastně zapojen do amerických a britských služeb a že ve velkém playing field, jeho hrací plocha byla právě Saudská Arábia a veškeré okolí. Ona říkala, že potom našla v baráku jejich na půdě, tak se prohrabávala věcma a našla tam spousty spisů, spousty poznámek, takzvané cables, které odesílal, to jsou nějaké jakoby depeše, které byly odesílány na základnu do třeba těch jejich OSS stanic a potom přeposílávány do Washingtonu a do Londýna a tak dále. Takže ona strávila roky, stala se z ní žurnalistka, strávila roky vyhledáváním tady toto mluvením, vyhledáváním kontaktu kamarádů a spolupracovníků jejího otce. A v podstatě říkala, co z toho všeho zjistila, že například před první světovou válkou, a ona říkala, že si myslí, že to byl přímo důvod k první světové válce, tak se měla budovat Německo mělo budovat nějakou železnici Berlín to Bagdád, z Berlína do Bagdádu. A jednalo se tam o velké ohrožení amerických a britských ropných společností. A v podstatě, o čem ona mluvila, říkala, že v té oblasti se odjakživa motali Rockefellerové, Všichni tady tito, kteří v podstatě, dá se říct, manipulují děním dodnes, právě proto říkám, že se v podstatě od dob králů a královen se nikdy nic nezměnilo a že norimberský proces nebyl dělán s těmi správnými lidmi. V podstatě v jednom z našich minulých hovorů jsme se bavili o nějakém senátorovi, vyšetřovateli, bankéři Norman Dodd, který vedl vyšetřování senátora Reese, takzvané Reese Committee, kdy měli zjišťovat zapojení nadací amerických, jako je Fordova, Carnegieho, Rockefellerova a tak dále do americké protistátní činnosti, a v podstatě tento vyšetřovatel zjistil, že tyto organizace přímo spunktovali první světovou válku, protože potřebovali díky svým finančním zájmům něco zastavit a zatáhnout do toho Ameriku. Tudíž
tady tahle výpověď této novinářky mi do toho úplně pěkně zapadla, protože ta řekla, že vlastně bylo třeba zastavit tuto železnici. Říkala, že v podstatě za celou tu dobu po druhá světová válka, po druhé světové válce se pořád a znovu jedná o kontroly plynu a ropy, ropovody, plynovody, přes které území ano, přes které území ne, jak toto území takzvaně v uvozovkách stabilizovat a tak dále a tak dále. Jo? Takže ona říkala konkrétně, když si zmínil návštěvu Donalda Trumpa hned po návštěvě Merkelové, tak shodou okolností ona říkala, že její otec tam letěl do Riádu několik dnů po delegaci britské. Tam zrovna v tom případě říkala, že se dostala k dceři otcova velice dobrého kamaráda, který pracoval pro výzvědné služby a teď nevím, z které to bylo, nějaké té země tam. A ona dcera řekla, že si pamatuje, že otec se zmiňoval o smrti svého kamaráda a že když na to přišla řeč, takže zrudnul, že se nervnul a že řekl, že ho jeho vlastní podrazili. Ale nikdy nebylo jasné, ani jedna z těch dcer nevěděli, protože samozřejmě ten pan už nežil, ani jedna z těch dcer nevěděli, jestli myslel, kdo vlastní, Američani nebo Britové. Ale když říkala, že viděla, že tam první byla britská delegace z těch depeší a on tam letěl několik dnů na to, že to vypadalo, že Britové si chtěli něco urvat, s Francouzi si chtěli něco urvat, a tak tam v podstatě jakoby Amerika, že to vypadalo, že tam letěl na základě amerického požadavku něco dojednávat, no a prostě a dobře, tam bylo ještě několik důležitých lidí na tom letadle a narazili do hory v Egyptě. Právě, ale když se tady bavíme právě o té Saudské Arábii, kde vlastně zbrojní dohody sjednávají jak Němci, Britové, Kanaďané, Američané, v podstatě všechny veškeré velké velmoci. To jsou takové paradoxy, které nám dávají nahlédnout do zákulisí té světové mafie, protože třeba když si Donald Trump bral slovinskou modelku, tehdy Melanii Knausovou, 21. ledna 2005, teď Melanii Trumpovou, v biskupském kostele v tom letovisku Palm Beach na Floridě, tak mezi těmi hosty na té jejich svatbě byl Bill a Hillary Clintonovi, pozdější nesměřitelní nepřátelé. Jo? Ale když si vezmeš, že Clintonovi mají úzkou vazbu speciálně na Saudy, na Saudskou Arábii, pravá ruka Hillary Clintonové, saudská občanka Huma Abedinová, jo, která má nejvyšší prověrku nebo jednu z nejvyšších prověrek tajných služeb ve Spojených státech. Samotná Saudská Arábie přispěla na kampaň Hillary Clintonové v roce 2016 10 miliony dolarů. A na druhé straně Donald Trump, který sjednává se Saudy zbrojařské hospodářské dohody za 400 miliard dolarů, prosazuje, aby americké firmy blízké rodině jeho zetě Jareda Kushnera, jo, prodali jadernou technologii Saudům, Saudské Arábii. Takže vážně musíme zamýšlet nad tím, jestli v zákulisí nejsou Trumpovi a Clintonovi také kámoši součást té globální mafiánské elity a jenom navenek se na oko jako řežou jako psy, aby to tak vypadalo. Jo? Já nevím, to tak připadá. Podobně jako právě byl, já už si nepamatuju ta jména té americké diplomatky, ruského diplomata, tak jak se tam objímali mimo ty kamery, jo? Skoro se jak dávali pusy, jo? A hrozně žoviální a potom na sebe štěkali a šňafali před těmi kamerami. Já nevím, jestli tu scénku pamatuješ, v roce 2019-2018 bylo to hrozné fiasko a skandál. Jo, tak jestli něco podobného neprobíhá tady tím způsobem. To si myslím, že se nikdy nedozvíme. Jestli si pamatuješ jeden z našich minulých rozhovorů, tak když jsme se bavili o Kubě, a jak jsem ti říkal, že mi to někdy připadá, a o Rusku a tak dále, takže mi to někdy připadá, jak by Putin byl domluvený s Amerikou a hráli jenom na veřejnost určité věci, protože nic logičtějšího mě bohužel jako nenapadlo, ale to jsou věci, které my se kolikrát nedozvíme, že jo. Podívej se vražda Kennedyho. Po 50 letech Trump sliboval, že nechá odtajnit dokumenty, odtajnili nějaké papíry, které byly z 90% zaškrtané černě, redikované.
Takže stejně i po 50 letech mají obrovský strach zveřejnit detaily ohledně vraždy Kennedyho. Proč? Může to být proto, že zatím stojí pořád jedni a ti sami lidé, co říkám, jedni a ti samé nadace, za vším. V podstatě lidé se musí zeptat, když dluží naše země, třeba Čechy, nebo Kanada, nebo Amerika, všechny země mají dluh. Komu to dluží? Komu dluží peníze? Kdo vydává peníze pro vaši zemi? Kdo vám půjčuje na rozvoj infrastruktury a tak dále? Krásně to je vidět v Kanadě. To už jsem taky zmiňoval v některém z minulých rozhovorů. Do roku 1974 u nás fungovala, vydávala měnu a financovala rozvoj infrastruktury a veškeré další věci. Kanadská banka, Bank of Canada byla jako v jedné z mála západních zemí, byla v podstatě ustavena jako státní banka, ok? A tato státní banka vydávala, jak říkám, vydávala kanadskou měnu, blablabla, financovala veškeré věci, takže v podstatě peníze zůstávaly doma a šly zpátky do domácí kasy. V roce 74 Pierre Trudeau, což je otec toho dnešního poblbla mladého, teoreticky, říká se, že to byl Castro, ale to vynecháme, takže tento Pierre Trudeau byl tahán různými skupinami, různými lidmi na různé Bilderbergy, na různé zasedání římského klubu a tak dále a psalo se o tom, že prostě začal blbnout od té doby. A zblbnul do takové úrovně, že v roce 74 protiústavně, dá se říct, předal mandát kanadské banky na financování na financování kanadského rozpočtu Mezinárodnímu měnovému fondu. A jsme u toho. Takže prodal Kanadu. Od té doby Kanada zaplatila jenom na poplatcích a na úrocích přes trilion, já nevím, kolik to bylo před několika lety, to bylo trilion a půl, co je přiznáno, dolarů, což vůbec nikdy platit nemusela. Jako do dneška soudí kanadští poslanci a různí bankéři a tak dále se snaží protlačit před kanadský vrchní soud žalobu proti kanadské vládě, která je zrovna u moci, a proti Bank of Canada. Na to ta žaloba chce, aby byla znovu ustavena Bank of Canada, aby byla znovu měla v rukou financování kanadského rozpočtu a vydávání kanadské měny. Každá vláda, úplně každá vláda hází klacky pod nohy tomuto požadavku, tomuto soudu. A tady jsme zase u toho. Republikáni, demokrati, to je všechno stejné, že jo? Všechny politické strany jsou stejné. Do té doby, dokud bude povoleno privátní bankovnictví, které by zasahovalo do politiky, dokud bude dovolená Wall Street, což je v podstatě nástroj těchto zájmů, tak samo jak OSN, tak samo jak já nevím, které další organizace, to jsou nástroje prostě jedněch a těch samých lidí. Když jsem te před chvílí zmiňoval volební onu komisi pro prezidentské debaty, když jsem zmiňoval onu IRI, ta republikánská strana, National Endowment for Democracy, když se člověk podívá, že za vším jsou stejní lidé, že tito lidé cirkulujou, že jsou to ty takzvané lítačky, revolving doors, mezi governmentem a mezi vládou a mezi různými organizacemi. Tady mluvíme pořád o jednom a tom samém. Pořád jedni a ti sami lidé manipulují vašimi politiky, našimi politiky, našimi vládami. Dobře to řekl, když si komediant, velice uznávaný komediant George Carlin v Americe, řekl to přímo na televizi, přímo si ho pozvali na nějaké hlavní televizi a on jim tam řekl, vy nemáte politiky, vy máte majitele. A oni se mu tam začali smát, jo, ty jsi ten konspirační teoretik. A on se tak jakoby na ně podíval vážně, on říká, o čem to mluvíš, konspirační teoretik? Ty si myslíš, že ti vládnou zvolení politici? Říká, ne, tobě vládnou
majitele, říká, ty máš majitele, když jsme v Americe, tak máme majitele a ti nám vládnou a ti se rozhodnou, že ti seberou důchod a oni ti ho seberou. Říká, když se rozhodnou udělat cokoliv, tak to udělají a můžeš volit, z které strany chceš. To jsme se přece bavili o té Ukrajině, tam také Mezinárodní měnový fond přitlačil Ukrajinu ke zdi vydíráním, že buď budete prodávat ty pozemky, nebo vám neposkytneme další půjčku. To je úplně to tež. Jo? To je stejně jako bývala Jugoslávie, která se rozdrobila, že Mezinárodní měnový fond, Světová banka, my vám půjčíme, vy máte zemi rozdrancovanou na padrť v rámci NATO bombardování rok 99, že? Ale my vám půjčíme, my jsme ti hodní. Jo, a v podstatě proto to bylo všechno jaksi zinscenované. Přesně tak to říkám a právě proto jsem sem třeba mluvil i o onom Virovi, kdy jsem když jsem zjistil, díval jsem se na investiční věci nějaké z minulého roku ze Švýcarska a bylo tam napsáno, že v létě a na podzim roku 2019 vlastně začaly centrální banky spousty zemí tisknout peníze jak vstekle. Různí majitelé hedžových fondů chtěli vědět, co se děje, nedostalo se jim odpovědi, takže začala vznikat panika, říkali si, je to tady. Ta finanční krize, kterou jsme čekali od roku 2008, kterou měl Obama šanci zastavit, ale samozřejmě nezastavil, protože Obama byl Wall Street boy. Patřil Wall Streetu a bankéřům, Obama je čistě byl prostitutka pro tady tyto lidi, takže všichni očekávali prudký úpadek a říkali, že to bude taková rána, že 2008 nebylo vůbec nic proti tomu, co se stane. Takže všichni čekali, že se tady toto stane, že prostě ekonomie spadne světově na hubu takzvaně, ale že to bude strašně bolet a že byly obavy z toho, že vzniknou nepokoje, že můžou vzniknout války a tak dále. No a v tu dobu a v ten moment vyletěl z jeskyně v Číně vír a špatně ho uvařili, že? Teda vír, netopír a špatně ho uvařili a rozšířil se vír. Jaká to náhoda? Takže ekonomie vlastně, to je moje teorie, probíhá kontrolovaná demolice. To znamená, že to nespadne všechno najednou, ale začne pěkně se to snáší jako pírko dolů bez toho, aniž by padla jakákoliv vina, jakékoliv slovo obvinění na nějaké Wall Streety, na nějaké banky a tak dále. Ti jsou naopak teďka vystupují jako zachránci. Místo, aby se na ně ukázalo prstem, tak vlastně budou z nich hrdinové nakonec, že? Ale jak říkám, to jsou všechno moje divoké teorie, kdo ví, jak to s tímto vírem bylo, já pouze tady se dívám na věci, dávám si věci dohromady, které tady čtu a nějak mi to zapadá. Ano, blížíme se ke konci našeho rozhovoru, já jenom zmíním další věc, to bychom to možná zakončili, když uvidíme, co se týče té globalistické mafie, o které se bavíme, globální oligarchické mafie, světové mafie. My jsme se tady spolu v některých našich minulých pořadech bavili o bankách. Zmínili jsme, o bankách se bavíme pořád skoro, ale o bankách v tom pohledu, kdy my jsme tady zmínili třeba britskou HSBC banku. Možná si vzpomínáme na kauzu před několika lety z Velké Británie jedním z významných inzerentů britského konzervativního deníku Daily Telegraph byla právě tato britská banka HSBC. A její švýcarská větev svým bohatým klientům řadu let pomáhala prát špinavé peníze a vyhýbat se placení daní. To byli různí politici, jak si říkal, s těmi majiteli. Byli to politici, podnikatelé, celebrity, kterým zakládala banka Černá konta ve Švýcarsku. A tam odkláněla ty jejich peníze. Ale HSBC je zapojena i do dalšího obřího praní špinavých peněz z drog. A zejména v Afghánistánu. O tom jsme se taky bavili. Produkce opia pro výrobu heroinu je v Afghánistánu na historicky nejvyšší úrovni. O tom dokonce varovala zpráva OSN. Jde o 9000 tun, tedy takřka dvojnásobek oproti předminulému roku snad. Maková pole se znovu objevují i v dříve čistých afgánských provinciích. Pro pěstování drogy slouží území o rozloze například Libereckého nebo Karlovarského kraje, abychom si to jenom představili. V Afghánistánu zrostla výroba heroinu o 300% a zisky z toho obchodu s drogami mají některé americké banky, konkrétně Citigroup, která mimochodem financuje nějaké ekonomické aktivity, dokonce i Andreje Babiše, našeho Wells Fargo, a právě tato britská HSBC, kterým za to byly dokonce uložené pokuty.
A v roce 2020 se vynořila další obří kauza po Panama Papers. Pamatujeme si na Panama Papers, co se všechno odehrávalo, že v rámci zveřejnění těch materiálů, skandály, obrovské skandály. A po Panama Papers, tak to se týká uniklých dokumentů s názvem FinCEN Files, to bylo teď FinCEN Files, a tyto uniklé dokumenty odhalují praní peněz skrze největší banky světa. Tam nebyla zapojená pouze HSBC, o které jsme mluvili, ta tam byla taky samozřejmě zapojená, ale nejenom ta banka, ale tam třeba byly zapojené i banky jako německá Deutsche Bank, francouzská Société Générale a další banky, prostě neskutečné praní peněz přes banky. A mimochodem z českých bank se v těch dokumentech FinCEN Files ocitly čtyři banky, byla to Raiffeisen Bank, PPF Bank, to znamená Kellner, Petr Kellner, Česká spořitelna a Komerční banka. S Českem souvisí přes 200 dokumentů z celkového počtu 2100 uniklých dokumentů v rámci toho FinCEN Files a celkem se týká 144 českých subjektů. Takže tohle je ta globální politika, ta čestná, pravdomluvná, ryzí, autentická, ale to přesně vykresluje tu globální mafii, ve které jede americký Deep State spolu s rodinou Clintonových, s rodinou Bidenových a další. To je praní špinavých peněz ze zbraní, z drog, přes ukrajinskou Burismu, jsme tady probírali. To jsou banky HSBC, to je všechno taková špína, včetně Vatikánu. I tam byly skandály s drogami, tomu se můžeme věnovat třeba příště. To je taky neskutečná špína. Oni si budou hrát na ty čestné s kravatou, ty moudré s úsměvem v televizi, jo, ale v podstatě za těmi kravatami opravdu je neskutečná mafie. Ne, ale to není, není to nic nového, protože tohle se děje dnes a denně. To už je stará písnička, dá se říct. Banky neustále jsou neustále jim dokazováno praní peněz, manipulace trhu, oni zaplatí nějaké pokuty, které vypadají šíleně, ale v podstatě je to zlomek, malé procento toho, co na tom vydělali, a jede se dál. S těmi bankami, ano, to jsme tady probíhali mnohokrát, akorát, že to vystupuje na povrch v rámci Panama Papers, nebo právě těch FinCEN Files v roce 2020, a v podstatě to jenom dokazuje to, o čem by nás označili, že jsme konspirační teoretici, pokud bychom nad tím se zamýšleli ještě v době, kdy to nebylo zveřejněné. Ale mimochodem, já jsem to v úvodu zmínil, ale zajímalo by mě tvůj názor. Donald Trump totiž prohlásil, že má v úmyslu zlomit moc federální banky, která je nevyčerpatelným zdrojem peněz bankovního systému. To jeho prohlášení ale na druhou stranu mě nesedí tak trošku, protože čelní místo jeho poradců zaujímá Jared Kushner, což je jeho zeď, to víme. A Jared Kushner prosazuje zájmy Fedu, to je přímo kůň banky Goldman Sachs. Jo. Jared Kushner k Trumpovi přivedl Stevena Mnuchina, což je bankéř Goldman Sachs, kterého Trump na Kushnerovo doporučení jmenoval ministrem financí. Takže věříš tomu Trumpovi, Donaldu Trumpovi, že ta svá prohlášení míní skutečně vážně? Ne, nevěřím, protože, jak říkám, oni musí... Tito lidé musí klíčkovat minovým polem a on může být o něčem přesvědčen a za chvíli je mu to vysvětleno, že to takhle není, že to takhle fungovat nebude, no a tak se nic nestane, anebo o tom přestane mluvit později, že jo. Jako, OK, Trumpovi věřím víc než Obamovi. Obama za celou svoji administrativu zpětně hleděno prostě lhal. Úplně všechno, co slíbil a co řekl, nic z toho nikdy nedodržel. Trump, dejme tomu, některé věci dodrží, některé věci mu nevyjdou, je vidět, že do některých věcí se pustí z hurta a pak musí couvat, nebo pak musí o tom už potom nemluvit, že? Ale to hospodářství ekonomiku prostě nastartoval, tomu nikdo nemůže upřít. Tomu nikdo nemůže upřít, ale když by se zdíval na prezidentské debaty, tak samotný Joe Biden a tak samo Kamala Harris na ty viceprezidentských debatách tak řekli, že mu předali ekonomiku v rozkvětu, teda Joe Biden jako viceprezident s Obamou, že mu předali ekonomiku v rozkvětu a Trump to úplně zničil, jo? Byl jsem zaražen teda, protože New York Times, ze všech periodik, New York Times, myslím, že to byl New York Times, nebo Washington Post, jedni z nich,
tak takzvaně fact checkovali Bidena v ten samý moment, jako chvíli potom, a napsali tam ne, Biden mu nepředal Trumpovi ekonomiku v rozkvětu, tady je, jak ekonomika vypadala, jo, tak to jsem se zarazil. Takže, ale to je taky krásný příklad toho, mi to připadá, že začínají některé periodika, někteří politici jakoby zařazovat zpátečku. Tak samo se vrátím rychle k tomu advokátovi americko-německému, který řekl, že prostě budou zahajovat, jakoby, že budou soudy proti těm, co stojí za koronavirem, skandálem a tak dále. On vydal toto video a za několik dnů potom německá televize ARD udělala pořad o tom, že ty čísla nakažení a úmrtí na covid nesedí. Že jsou jiné, že tam dochází k manipulacím a tak dále. Jo? Takže tady je vidět, že se něco děje, že je to pořád fluidní situace, pořád něco probíhá, boj prostě a dobře probíhá na frontě. Jedna bitva je vyhrána touto stranou, druhá bitva je vyhrána druhou stranou, ano, ale válka pořád probíhá, takže prohlášení Trumpa o Fedu, jako není to nakonec to, co, to proč poslali Kennedyho do Dallasu na projížďku v otevřené limuzině? Jako víš co, jestli jeho zeď Jared Kushner zastává nějaké názory, dobře, ať je zastává, jako ono není nikde řečeno, že Trump bude poslouchat, co mu mladý Kushner řekne, a nevíme, jaké jsou mezi nima vztahy, že jo, víme, jaké jsou vztahy mezi rodinnými příslušníky v jiných rodinách. Nikde neznamená, že Jared Kushner, který třeba se snaží infiltrovat, on sám se třeba snaží infiltrovat do Trumpovy administrativy lidí, pro které on dělá, nebo prosazovat zájmy lidí, pro které on dělá, tak to neznamená, že Trump ho bude poslouchat. Nebo no, ale to právě Trump, na Kushnerovo doporučení Trump nominoval právě jako ministra financí Stevena Mnuchina a tak dále, to znamená, že on poslouchá docela dost. Nemusí poslouchat všechno, jako to my nevíme, asi třeba nikdy vědět nebudem, ale nemyslím si, že by musel poslouchat všechno, a taktéž zase se vracíme k tomu, že Trump nebyl politik nikdy. A opět Trumpa musí člověk, aby ho pochopil, tak ho musí jakoby znát z dob dřívějšího chování. To je prostě narcista jako prase. Ten si prostě nenechá nic říct. Právě proto já jsem říkal, že by měl vyhodit svoje poradce po té televizní debatě, ale zase záleží, oni mu poradci možná nakrásně všechno říkali, jak se má chovat, a on si to prostě udělal po svém, on je tím známý. Takže zase, jak říkám, jeho plus je, a to říkal i ten Paul Craig Roberts, že to je zase jeho minus, říkal Paul Craig Roberts, že on není politik a vůbec neví, jak tyto věci chodí, že on se prostě na to dívá z pohledu normálního biznismena, normálního Američana, což mu zase očividně pomohlo ve volbách. Takže já bych zas tak úplně urputně na tom nevisel, na tom, co on řekl. Nicméně to jsem zaregistroval, o tom Fedu se tam zaregistroval a hned mě napadl JFK, jako Kennedy a jeho poprava v Dallasu, že? Protože v podstatě se tak nějak říká, že tohle bylo to poslední stéblo, které mu zlomilo vaz. Jednak to, že šel proti vojensko-industriálnímu komplexu, což Trump celou dobu jde. Ano, to také prohlásil, že chtějí válčit a pojďme naši vojáky domů a tak. No. Tak. Takže v podstatě, když se dívám na Trumpovi 3,5 nebo skoro 4 roky, tak mi to připadá, že Trump chce udělat spoustu změn, nemůže samozřejmě, nebo je mu doporučeno, že nemůže, nebo z jakoukoliv důvodu, to je jedno. O něco se snaží, o některé změny mu projdou, některé změny mu neprojdou, ale tak to je, takhle to je v biznisu, jako on to zase z druhé strany, tak to chodí. Chceš někoho k něčemu přitlačit, přitáhnout, něčeho dosáhnout, někomu dát nižší cenu za něco, OK, tak se s nima domlouváš, jde to, nejde to, mám na něho paku, nemám na něho paku. Je to politické.
politika, je to politika a business, že? Takže... Jak si nadnesl, že Donald Trump není politik, tak ono se má za to, že Donald Trump je velmi úspěšným, slavným, proslulým podnikatelem, biznismenem, což také není tak úplně pravda vedle toho jeho narcisismu. On není vůbec žádným úspěšným, chytrým a znalým podnikatelem, jak se ho někteří snaží vykreslovat, možná i jak se on sám sebe snaží vykreslit. Protože málo kdo ví třeba o tom, že za svou kariéru 6krát zbankrotoval Donald Trump a přišel o miliardy dolarů. Trump se o sobě nechával slyšet, že se vypracoval sám, ale jeho otec Fred Trump mu mezi 53 až 58 lety, nebo do 60 let ještě, když žil, dal nebo půjčil celkem 413 milionů dolarů v období 1985 až 94. Ztratil Trump svými podnikatelskými rozhodnutími 1,17 miliardy dolarů. Trump se konkrétně k tomuto vyjádřil ve tweetu, který někteří novináři říkali, že je možné interpretovat jako přiznání k daňovým únikům. Jo? A v letech 91 až 2004, protože mu vlastně až 2009, vyhlásil bankrot. První dva bankroty byly v souvislosti s jeho nemovitostmi, Trump Taj Mahal a Trump Plaza Hotel. S odstupem času Donald Trump sám tvrdil, že tehdy, kdy nechal postavit ta luxusní kasína, mimochodem příliš spišněl, což vlastně souvisí s tím jeho narcisismem, že, který jsme nadnesli. V roce 1994 se jeho osobní dluh vyšplhal na 900 milionů a obchodní dluh 3,5 miliard dolarů. Tehdy musel prodat část svých firem a nemovitostí a vzdát se svého podílu v dalších společnostech. K finančnímu zotavení mu pomohly mimo jiné výhodné smlouvy u nemovitostí za možnost zobrazit na nich nápis Trump. No a potom ty bankroty z let 2004 a 2009, jak jsem říkal, byly opět spojené s jeho nemovitostmi, mezi jinými Trump Taj Mahal a Trump Hotels and Casino Resorts, on je ta kasína, že hotely a tak. A mnoho projektů jeho podnikání skončil neúspěchem nebo už byly zrušené, například Trump Airlines, měli Aerolinku, Trump Airlines, Trump University, Trump Magazine, Trump Vodka, Trump Steaks, myslím, že měl, Trump Mortgage, jo, jako hypotéky, projekt Trump University, mimochodem 2004 až 2011, ta jeho univerzita se v roce 2013 v březnu 2016 dostala do zájmu médií, když státní návladní tehdy Eric Schneiderman, nebo Schneiderman, zahájil vyšetřování, které skončilo žalobou. Ta žaloba v podstatě říkala, že se škola angažovala ve specifických podvodných, klamavých a nezákonných činnostech. Nejednalo se o univerzitu, ten název musel být později změněný, ale spíš o program velmi drahých motivačních kurzů s pochybným prospěchem pro jejich účastníky. Jo. Takže jak to většinou chodí, když chceš prát špinavé peníze a nejsi členem VIP klubu těch banksterů, tak vedle kasína založíš soukromou vysokou školu. Že jo. Tak takovýmto způsobem Donald Trump hospodařil. On vlastně vůbec není žádným úspěšným, znalým podnikatelem, jo? Jak se ho snaží vykreslit, jak se on sám sebe snaží vykreslit. Já bych to trochu rozporoval. On je úspěšný v tom, co dělá, on je úspěšný, protože člověk musí rozumět tomu, že on využívá veškerých dír v zákoně a možností a takovýchhle věcí. On je šejdíř. Tak to jo. On je, ano. On v tom umí velice dobře chodit, on je šejdíř. Správně jsi řekl, on zdědil biznis po otci. On se od otce, od mládí učil, jak to chodí v New Yorku. Od mládí, od mladého kluka byl ve spojení s největšími hráči newyorských realit a tak dále, jo, byl ve spojení se spoustou vlivných lidí, takže otec ho uvedl do tohoto světa, on jenom pokračoval, samozřejmě v mládí vyváděl spousty věcí, pokračovalo to do jeho středních let, kdy ano, jak si řekl, promrhával spousty firem a spousty peněz a tak dále. Ale vždycky se vylízal a nikdy nestrácel, nebyl to gambler, který by prohrál úplně všechno, tak bych to řekl. A on se tím nikdy netajil, když by se díval kdysi na jeho rozhovory a co napsal a pořady, které měla tu reality show, teď jsem zapomněl, jak se to jmenovalo, to byl ten jeho proslulý slogan You're fired, to znamená si vyhozen.
Apprentice, to znamená něco jako učedník. Takže to jsme kdysi sledovali, že jo, tak Amerika je posedla jako biznisem a tak dále, takže do doby, co jsem tam přijel, tak to se mohl o Trumpovi dočíst a do vždycky všechno, protože Trump byl jakoby jedna z ikon úspěšného biznisu v Americe, reprezentován vždycky, jo. A samozřejmě on ví, jak s tím pronajímáním těch nápisů na ty hotely, tady si každý myslí, že Trump postavil ve Vancouveru Trump Tower, ne? On si nechal zaplatit za nápis, že jim tam propůjčí nápis na ten hotel, takže je to správný šejdíř, je to vexlák, je to, víš co, je to takový... Ví, jak v tom chodit. A Trump řekl, když ho kritizovali za to, když si, no podívej se, co to o sobě vykládáš, že si podnikatel, zbankrotovali ti kasina, zbankrotovalo kde co. A Trump se usmál a říká, já využívám, jak to řekl, já pouze chytře využívám zákonných nástrojů, které jsou mi dány v Americe. A on řekl, jeden z absolutně nejlepších zákonů, který byl kdy vymyšlen pro biznismena v Americe, je zákon o bankrotu. On se tím nikdy netajil. Nikdy. On to říkal, už když byl biznismen, tak on se smál. On se tomu smál a vlastně, když se dostal do administrativy, když se dostal jako prezident, tak vlastně tady toto kritizoval. Já jsem ho slyšel jednou, že řekl, že tady tohodle toho využíval a že to není dobré. Že to není dobré pro ekonomii. Ale je to povolené a nemůže to nikdo jemu, ani on to nemůže nikomu z biznismenů, z firem, z korporací, které neplatí žádné daně, zakázat. Oni se ho snažili, Biden se ho furt snažil utáhnout a Kamala Harris taky. Jo, ty si zaplatili jenom $700, $750 minulý rok na daních. Jako jo, osobní daně dejme tomu, jako on, jako Trump. Ale co jeho firmy, kolik milionů jeho firmy zaplatili? A já byt na jeho místě u těch debat, tak toho Bidena totálně zdiskredituju během toho jednoho dvouminutového segmentu. Já bych se ho zeptal na GE. GE v životě nezaplatili General Electric. Nejenom, že neplatí daně, oni dostávají refund. Oni dostávají zpátky peníze od americké, vráceno ještě. A je to firma, která vydělává biliony dolarů. Jako to Bidenovi nevadí? Jaké je spojení demokratů s firmou GE například? Jo, tam bych se na to podíval. A když jsme tady u toho, když jsme se zmiňovali o Burismě, o Bidenovi, o jeho synu, ne. O tom, jak Joe Biden na videu ještě se tím chvástal, to video je dneska k Máni, když mu to Trump připomněl na těch debatách, Biden se opět smál a říká, to je lež. A tak tady je vidět, že Biden opravdu má pokročilého Alzheimera, nebo demenci, protože jako co je lež? Já by Trumpem okamžitě vmetl. Takže to video, co je na YouTube, tak to nejsi ty, to je někdo, kdo tě hraje, nějaký herec, už si je soudil? Dal si je k soudu? Toho člověka, který se tam chvástal, který tě hrál? Jako víš co, to je... Tady se bavíme o ničem v podstatě. To jsou lži, lži a lži a veškeré tady tyto debaty a tyto věci jsou dělány pro lidi, kteří nedávají pozor. A těch lidí je bohužel 80% pravděpodobně ve společnosti. Ti reagují na světlo a zvuk, ti si pustí televizi a to je jejich světový názor podle toho, co se tam zrovna plácá. A tímto bychom mohli skončit náš rozhovor. My vám, milí posluchači, děkujeme za přízeň, za sdílení tohoto pořadu, za lajkování a hlavně vám děkujeme za vaše komentáře, otázky, postřehy, návrhy, podněty. Cokoliv máte na srdci, cokoliv se chcete zeptat, na co bychom se měli třeba v příštích pořadech zaměřit, určitě komentujte v komentářích pod tímto videem na kanále YouTube. My budeme rádi za jakékoliv komentáře, za jakékoliv postřehy. No a příště se budeme věnovat dalším oblastem, co se týče bankstrů, co se týče globalistických elit, co se týče světové mafie, po případě i Deep Stateu, jak to souhrně označujeme i v ziskovkách Serešova typu, to jsme se třeba mohli věnovat i na Ukrajině, na to opravdu nebyl čas, protože už i tak jsme vynechali vlastně všechny písničky, jenom proto, aby jsme nějakým způsobem nemrhali čas a peníze, protože time is money, čas jsou peníze, Donald Trump to ví nejlépe a my to taky víme nejlépe. Takže, milí posluchači, moc vám děkujeme. Láďo, měj se krásně a budu rád, když s nadcházejícími americkými volbami se tady setkáme ještě několikrát i samozřejmě po volbách a průběžně budeme komentovat to, co se hraje a to, co se odehrává ve světle a tmě ve Spojených státech amerických. Už se na to těším, jak na ty volby,
tak na naše rozhovory. Určitě. Zatím zdravím posluchače. Určitě tam bude hodně věcí. Fajn, milí posluchači, moc vám děkujeme. Mějte se krásně, prosíme, přidejte si odběr tohoto kanálu. Vpravo nahoře máte takové červené tlačítko s nápisem odebírat, tak na to prosím klikněte, abyste odebírali tento kanál. A stali se tak našimi odběrateli, nezmeškáte tak z dalších pořadů, nejenom s Láďou z Kanady, ale i s dalšími hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, mějte se krásně, přeju hezký zbytek večera, případně jinou část dne, jak se oblíbou říkáme na začátku. No a příště se s vámi těším na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.